Takže začneme hned tím, počasí a letectví. Jenom tak pro úvod, co je to meteorologie, to asi všichni víte, teologické. Nejvíc to vědí tamhle chlapci z aerokubu teologické, protože člověk, když má sednout do letadla, tak v první řadě musí absolvovat nějakou přípravu. Ta příprava má 6 předmětů, abych teďka trošku, když tak mi opravte. A jeden z těch předmětů teda je i meteorologie. Proč meteorologie? No tak já vám to řeknu tak nějak trošku lehčeji. Kdyby pán Bůh chtěl, abychom lítali, tak nám přidělí křídla a nemusíme se tu meteorologii učit tak jako ptáci. Ti to mají prostě v zobáku. Ale protože nás příroda naopak obdařila něčím, čemu se říká rozum, já nevím, jak je to kdy, ale něco, čím si můžeme něco vymýšlet, tak naši předkové dovedli vynalézt letadlo a tím pádem se dostali i do prostředí, kde v podstatě člověk nemá co dělat. To je to samé jako do moře, do hloubky. Tam je to pro ryby a přesto tam člověk v tom potápěckém skafandru jde. Čili jak vede člověk do prostředí, kterému je cizí, protože my jsme jako všichni ostatní živočichové pozemští a hlavně savci určení k tomu, abychom se pohybovali po svých nohou, po zemi. Tak pokud chceme do toho prostředí, které nám je cizí, tak se musíme to prostředí nějakým způsobem naučit. Protože v jiném případě nám hrozí co? Že si rozbijeme nos nebo že se utopíme. Takže jednoznačně v tomto případě, když někdo chce do vzduchu, tak jedním z těch předmětů, který tam je, tak pokud je člověk do vzduchu, tak to jsou dva předměty, bez kterých se v tom vzduchu absolutně neobejde, to je meteorologie a navigace. Všechno ostatní, to je příprava na zemi, to je znalost letadla, jestli je to letadlo v pořádku, přístroje, jestli fungují, celá ta příprava, to všechno se dělá na zemi, tak samozřejmě předpis, ten je i tady v tomto případě, funguje nějaký předpis v tom letání, to bez toho by to nešlo, tak ten platí jak na zemi, tak ve vzduchu, tak ten trošinku opomíneme. Ale dva stěžení příklady, to je navigace a meteorologie, až si budeme povídat o jevech, které mohou to letání nějakým způsobem ovlivnit, ba dokonce i znemožit, tak vám jen takhle se připomenu, proč se tak stalo a že v tom teda hrálo svoji roli i to počasí. Jo? Takže, a budete vidět, že si vzpomenete, ono to vždycky proletělo sdělovacíma prostředkama, takže tam na to si vzpomenete. Tak, takže to rozjedem. To byl ten takový nějaký úvod. Takže ta letecká meteorologie má 3 takové hlavní úkoly. To je, ten první je pozorování počasí a distribuce zpráv o pozorování počasí. Druhý úkol je předpověď počasí a to je předpověď pro start. To znamená proto, když ten pilot chce s tím odletět, tak musí být předpověď pro start. Pak předpověď pro trať leto a předpověď pro letiště. Tyhle ty 3 předpovědi se kloubí dohromady a každý velitel letadla se tomu říká, nebo kapitán, jestli chcete, tak prostě člověk, který zodpovídá za ten let, tak ten se musí s těmito věcmi seznámit a musí rozhodnout, jestli poletí nebo ne. Takže to je to druhé. A to třetí je výstražná služba na nebezpečné jevy, protože jestliže se mají nějaké nebezpečné jevy v atmosféře odehrávat, tak je potřeba, aby ten člověk o tom věděl a dovedl se podle toho zařídit. To znamená buď si změnit trasu letu, nebo let odložit o nějaký ten čas a tak dále. Čili tohle toto všechno také by to mělo být. Takhle, jak jsem to mám napsal na tom slajdu za sebou, takhle je to dáno předpisem. Já osobně bych to obrátil. Na první místo bych dal výstražnou službu na nebezpečné jevy, pak bych teprve dal to pozorování počasí a teprve na třetí místo předpověď. V každém případě je to ale tak, že pilot, když někam letí, tak neletí na to, co bylo napozorováno a co na tom počasí, co si takto přečte, to si takhle potom můžeme ukázat, jak to funguje, tak neletí podle toho, jak tam je teď, ale jak tam bude. A to je právě ta předpověď počasí a k tomu se dostaneme. Tak, takže to jsou ty úkoly. Teď to pozorování počasí. Nevím, je z vás někdo pozorovatelem na letišti, pro ČHMu ne, nikdo z vás z toho aeroklubu nejste. Takže pokud tak tam na to letišti, myslím, v Liberci ještě stále ta stanice funguje, že? Tak tam se provádí pozorování počasí. To pozorování počasí se provádí v určitých časových intervalech. Pro letiště druhé a třetí kategorie, to znamená letiště s vyšší profesionální úrovní, se provádí to pozorování počasí každých půl hodiny. Na letišti první kategorie se provádí každou hodinu. Je to na celém světě jednotně. V celém letectví a tudíž i v letecké meteorologii se všichni řídíme jedním jednotným časem, to je to UTC, UTC, čili ten koordinovaný světový čas. A na celém světě všude, jakmile přijde čas na pozorování počasí, tak všichni pozorovatelé, to je ta 10. minuta před tím daným časem, provedou pozorování počasí. Dneska už v tom hodně hraje automatizace. Spousta prvků se dá měřit automaticky, nemusí ti pozorovatelé do toho zasahovat. A
sestaví tu depeši, odešlo by do centra, kde se to všechno sebere. Z centra to jde potom, z národního centra se provede výběr, jde to do regionálního centra, regionální centrum pro naši oblast tady, to je šestá oblast v rámci dělení toho světového, té světové distribuce je šestka, středisko máme ve Frankfurtu nad Mohanem a odtamtud se provede další výběr a posílá se to do tří světových center. Ta jsou ve Washingtonu, v Moskvě a v Sydney. Hodně o to teďka stojí Peking, už teda hodně dlouhou dobu, ještě se mu to nepovedlo, myslíme si zaplať pánbu. Tak to je pokud jde o pozorování počasí. Jestliže se ovšem vyskytnou podmínky, kdy to počasí spadne, anebo se naopak zlepší přes určité hranice, tak se vydává okamžitá depeše na změnu počasí. A to je bez ohledu na to, jestli je čas na pozorování nebo není. Na to, když se počasí zhorší, ta depeše musí do 3 minut od změny toho počasí. To všechno je na bedrech toho pozorovatele, který to počasí dělá, protože tam jde o to, že ta depeše o to změně k horšímu se musí co nejdřív dostat k posádkám, aby se posádka mohla rozhodnout, buď když už letí na změnu přistání, což je docela dost průšvih, protože to je ekonomicky dost potom nákladné pro tu společnost, anebo naopak, aby se mohl rozhodnout ještě ten let odložit a tak dále. No, čili tam to musí do 3 minut. Pak, když se počasí přes ty dané prvky, přes ty dané limity zlepší, tak se čeká ještě 10 minut, jestli se to náhodou znovu nevrátí zpátky, to aby se pořád nedávala změna počasí tam a zpátky, ale až teprve po 10 minutách, kdy už je jistota, že už se to počasí nezmění, tak se pošle. Tak to jsou změny. A ty zprávy jsou distribuovány mezi letišti ve formě kódovaných zpráv. Ta jedna se jmenuje METAR. Je to... Oni ty Angličané si děsně líbují ve slovních takových složeninách. To METAR, to je Meteorological Air Report, čili pravidelná meteorologická zpráva, MET a R. A nebo Special Meteorological Report, to je ta zpráva na zhoršení nebo zlepšení počasí. Uvnitř letiště to potom běží na nepřetržitých linkách telefonní, kdy ten pilot ví, zná, myslím, že v Gruzii je to telefon 21:30, vytočí si to, tam si to poslechne, anebo když už teda sedí v letadle, tak si pustí ATIS, to je služba, kde se rozví úplně všechno. Rozví se, jaká je dráha v používání, jaké jsou na ní podmínky, jaká tam jsou omezení, jaké je tam počasí, to všechno se rozví té zprávy. A do toho právě vstupuje ta napozorovaná zpráva. Takhle to vypadá na letišti, než to letadlo odletí. Předpověď počasí pro start nebo pro přistání. To předpověď počasí pro start má platnost 4 hodiny, čili je to po hodinách. Se na té zprávě, kterou dostane pilot do ruky, má po hodinách napsáno, jaké to počasí bude. Nejdůležitější prvek, který tam je, je tam vítr, tlak a teplota. Tak nejdůležitější prvek, který by tam v té zprávě bude a který bude pilota zajímat nejvíc, co si myslíte, že tak asi bude, kluci? No, tak vítr možná ano, je taky ho samozřejmě zajímá, ale na prvním místě. Teplota. A proč teplota? Protože čím je vzduch teplejší, tím je říčí a tím hůř to letadlo letí. A když to letadlo je plné, naložené plně, tak pak má problém odstartovat. Ten vzduch je řídky, nenese. Jo? Protože čím je vzduch teplejší, tím je říčí a tím to hůř letí. Obráceně v zimě, když je mráz, tak to si všichni libují, protože odstartuje z polovičky dráhy. Jo? Nakonec jste někdo vlekař, zvlášť lítáte v větroně? Co jste, kluci? Přijďte, nebojte se. Tak vy mi asi potvrdíte určitě, že když vlečete bleníka v zimě a v letě, že to docela dost rozdíl, co? No tak, Věra, tak má tady potvrzeno hurá, neříkám vám nesmysly, bludy. Takže takhle to je s tou předpovědí pro start. Pro přistání, landing forecast, to je předpověď typu trend a ta se připojuje za tu zprávu napozorovanou a má platnost 2 hodiny. Je tak pro vaši zajímavost, podle to poručení ICAO, to je Annex 3, mi to řekl, for International Air Navigation, tak tam se říká, že tahle ta dvouhodinová předpověď musí mít vypovídací schopnost 95%. Ale tam je dost vysoký, na ty 2 hodiny tam docela dost vysoký požadavek. Ale přesto pořád je to předpověď. Prosím vás pěkně, všechny ty předpovědi, i ty letecké, na které jsou poměrně dost vysoké požadavky, jsou pořád jenom předpovědi. Jo, tak já vím, lidi také, když slyší v rádiu nebo v televizi předpověď a pak řeknou, ono to zase nevyšlo, já bych chtěl mít jejich peníze, zapomínají na to. Oni po meteorologii chtějí všechno přesně, ale těch předpovědí je jinak strašná spousta. Jsou ekonomické předpovědi, jsou předpovědi, já nevím, zemědělské, já nevím, co všechno možné, těch předpovědí je spousta, tam to nikomu nevadí, ale po meteorologách se chce, aby to řekli teda takhle tip-top.
Jo, takže pak se lidi zlobí, že tady mělo pršet a neprší, zatímco tam na druhé straně v Budějovicích zase říkají, tak tady pršet nemělo a prší. Že jo. Takže ono to může být tak i tak, je to těžko. Takže k tomu nic. Tak jen abyste věděli, že ta předpověď na 2 hodiny, tam je požadavek skutečně, aby ta její vypovídací schopnost byla 95%. Ty ostatní předpovědi, co jsou, to je ta letištní předpověď na 24 nebo 30 hodin, to si mohou ty služby vybrat. Konkrétně že naše meteorologická služba vydává předpovědi na 30 hodin. To je taková dlouhá kódovaná předpověď, my se k tomu potom dostaneme, to se na to potom můžeme podívat. Tak tahle ta předpověď, ta už tam ty požadavky na tu přesnost, čím je to období delší, čili na čím delší čas dopředu, tím je ten požadavek na tu přesnost menší. Ale v žádném případě nejde pod 90%. Jo, tam je to velice přísné. Ono, není se co divit. Ono totiž to letadlo, když letí, tak ono to něco stojí. Samo to letadlo něco stojí, posádka něco stojí. Teď všechno to, co k tomu letadlu patří, to znamená palivo, další obsluha, catering a něco všechno možná, to všechno něco stojí. A teď, když by ta předpověď byla špatná, a on přesto na to letěl a musel přistát někde o 200 km dál, no tak tam všichni zapláčou. Já vám to můžu potvrdit, sloužil jsem na Ruzyni 14 roku a když byly podmínky tak nějak na hraně, tak to jsme opravdu si říkali, jestli na nás přijde stížnost, protože samozřejmě já to neplatím hned teď. Ale stalo se, že tam byl kolega, který nějak, jestli nebyl v kondici, nebo co nevím, ale těch 24 hodin, co sloužil, to bylo jedna předpověď horší než druhá. Samozřejmě piloti doletěli, ale stěžovali si a dopadlo to tak, že mu snížili plat na půl roku. Takže ono fakt, no, není se co dít, tam jde opravdu o peníze. A konkrétně v letectví však víte, že se kolem toho pořád mluví, že co to stojí peněz, ale to fakt stojí dost peněz, i když právě protože je tam takový tlak na to zajištění, a to nejenom na tu meteorologii, na to všechno ostatní, tím se nebudeme zabývat, tak z toho důvodu je letecká doprava to nejbezpečnější ze všech dopravních prostředků, co máme. Byť samozřejmě je to tak, něco se přihodí, je to za čas, letadlo sebou se k nevozem a dopadne to moc špatně a je tam spousta obětí, tak každý si řekne, no výrady by naletěly. Takže vezměte, že jenom v naší republice na silnicích během roku přijde o život 700 až 1000 lidí a v letectví je to, když je to nehoda, bohužel, když se to stane, tak to je 180-200 lidí. Ale je to najednou a na té silnici pořád máte šanci přežít v to letadle, když jde dolů, tak tam ta šance je minimální. Tak možná právě proto se lidi bojí, ale to je zase to, co jsem říkal. Jdeme do vzduchu, jdeme do prostředí, které nám je cizí, měli bychom ho vidět a měli bychom se podle toho chovat. Protože většina těch nehod, co se stala, tak nebyla, protože by bylo letadlo neschopné, ale že tam byla lidská chyba, lidský faktor. Takže to se byli k těm předpovědím. Letová předpověď, tam to je taková složka, kde jsou mapy, já vám ukážu, jak to vypadá. Tak ta platí 9 hodin, tu si pilot vyzvedne, podle ní si udělá přípravu na ten let a upraví si ten původní plán, nebo pod něho podle něj letí. Tak, takže to jsou ty předpovědi. No a teďka příklad takové té zprávy pro let z Prahy do Helsinek, tak tohle to je právě ta předpověď pro start, take-off forecast, tak tam je, vidíte, že tady se vybral 3 hodiny, zase bylo 6, 7, 8, vítr, teplota a tlak vzduchu. Vítr 180 stupňů, 5 notů, vítr v letectví se dává v hodnotách zeměpisných stupňů, desítkách zeměpisných stupňů. V současné době všude máme rychlost v notech. Je to ale velice jednoduché, přibližně to platí tak, že to, co je tam za číslo, tak polovička z toho je metry za sekundu. Takže kdo nemá představu, co to jsou ty uzly, noty, tak si to takto to předvede. 190 stupňů 8, to jsou 4 metry, 170 stupňů 12 je 6 metrů, takže je to velice snadné. Teplota vzduchu je ve stupních Celsia, ta je metrická, tlak vzduchu je rovněž v metrickém systému, přepoštěný na hladinu moře. Takže to je pro start, tohoto si pilot přečte a vidí, že mu to vyhovuje, tak zavolá na to plánovací oddělení a řekne, můžete dát na gate, na ten výstup, že budeme lidi, že můžou nastoupit do letadla, můžeme na lodi, to tomu říkají, a můžeme letět na čas. A nebo řekne naopak, teď mi to ještě nevyhovuje, musíme ten let odložit o půl hodinky, o hodinku, jo, podle toho, jak to vypadá. Pak je tam ta předpověď letištní a tady je dán datum, v kolik hodin to bylo vydáno a zase je tam. Směr větru, jeho rychlost, dohlednost, jsou tam oblačnost, základna oblačnosti, je tam teplota lesného bodu, tlak, QNH,
přepočtené hladinu moře a potom ještě nějaké hodnoty, které vypovídají o stavu polizových a vzletových přistávacích dráh. Tohle to byla dráha 0,4, ta druhá je dráha 1,5, to jsou směry těch dráh, no a tam je napsáno, že tam je nějaká depozice, že tam jsou nějaké srážky, že je to velice slabé, brzdící účinky jsou dobré a že postupně tam v tom vypadá, že pokud je oblačnost, takže tam bude sice zataženo, ale ve 300 metrů, to je těch 1000 feetů tady. Takže tohle si ten pilot přečte a vidí, že to počasí mu vyhovuje, tak dá, že do těch lesinek poletí. Tady má potom ještě jednu takovou dlouhou předpověď, takže to všechno, tak jak to tam má, tak si to může ještě potom rozdělit, že třeba mezi 2. a 8. hodinou ráno bude odhadnout 3 km, ale protože ho bude přistávat někde mezi půlnocí 23 a 2. hodinou ráno, takže tam to bude v pořádku, protože tam to počasí bude vyhovovat. Jo, takže takhle on si to přečte, no a zavolá potom na to plánovací oddělení, všechno v pořádku, tak startujeme na čas. Jo, takže tak. A nebo naopak odložíme let o nějaký ten čas. Abyste viděli, že to opravdu funguje, tak já vám potom po této sekci o tom, co ten pilot bude mít v rukách, můžu ukázat konkrétní údaje, tam stačí mi potom pomůže. Když se podíváme do světa teď, jaké je počasí tady někde v našem nejbližším okolí, nebo třeba za mořem, uvidíme. Tak teďka v předpovědní mapy. Vidíte, že to je takováhle mapka, tu takovou v televizi neuvidíte. Jedna čára, co tam je taková modrá s těma zoubkama, to je studená fronta. Kdyby tam byly obloučky a červeně, všechno, tak je to teplá fronta. Pak je okolo toho takový nějaký chlíveček pěkně namalovaný. Tak ten chlíveček znamená počasí, které je tam označeno písmenkem. A k tomu potom je vysvětlení, které... A tak ho tady nemám. Vysvětlení, kdy ke každému tomu písmenku je tabulka, v té tabulce je napsáno, jaké je tam v této oblasti A, B, C nebo D, jaké tam je počasí. Naše republika je tady, je konkrétně v té oblasti C, mohli bychom se tam na to podívat, ale tak je to jen tak pro ukázku. Tak takhle vypadá ta mapa. Pro lety od země do výšky 3000 metrů, to znamená pro všeobecné letectví, a to znamená, že to je pro všechny. To je i pro plachtaře, pro sportovní motorové piloty, to je pro leteckou záchrannou službu, to je pro vojáky, to je prostě pro všechny. Od země do výšky 3000 metrů, do Flight Level 100. Potom se pro ty dopravní piloty je ta mapa trošinku jiná, tam není tolik podrobností, tam jsou hlavně osy rychlého tryskového proudění, my tomu říkáme jetstream, je to takový lepší název. Tak tohoto jsou ty osy toho jetstreamu. Kolem něho je taková oblast, která znamená dynamickou turbulenci okolo toho jetu, protože ten jetstream, jako proudění, to si můžete představit, jako když teče voda do rybníka třeba, jo, nebo do nějaké velké plochy. Tak takhle proudí vzduch ve vyšších vrstvách atmosféry takovou tenkou, jako ryby hadicí, a je tam prudký nárůst rychlosti od 35 metrů od 60 uzlů nahoru. Rychlost tady kolem té osy toho jetu může dosahovat podle toho, jaké jsou tam podmínky tlakové v té atmosféře a teplotní v těch velkých výškách, protože to se týká výšek kolem 10, 11, 12 kilometrů, tak tam v té ose ta rychlost toho jetu může dosahovat od 150 až do 300 km hodině. Ano, prosím. Jak je to vlastně gradient mezi jetstreamem a jetstreamem, gradient rychlosti? Tam se jedná hlavně o teplotu. Tam je skokový zlom v teplotě a tam to jsou tři... Co by to zlom rychlosti? Rychlosti. No rychlost, ano. Tak právě kolem dokola je vítr, respektive směr a rychlost větru kolem nějakých, dejme tomu, 15-20 metrů a pak to jenom skočí na 40. Tak. Jo? A veškově ten jet stream je vertikálně kolem 2 kilometrů. Zajímá ten gradient a všechno. Ne, ten přechod tam je to na velice krátkou dobu. To je skok, no. Já nevím, jestli si vzpomínáte, v určitou dobu, je to někam někdy zpátky, ale to byl ještě na nově nějaký takový trošku jiný moderátor, už si nepamatuju jeho jméno, ale pamatuju se velice dobře. To bylo ještě v době, kdy ty zprávy byly posunuté. Já jsem to dělal tady, jsem se vždycky podal čete jedničku, pak se přepnul na novu, protože posledních 15 minut byly nějaké zajímavosti. A on byl na nově. A když jsem to přepnul, tak Klepetko se tuším jmenoval. Tak jsme se na něj udělali, přečetl na jednu nějakou zprávu a potom nasadil strašlivě vážný výraz. Já si říkal, že něco se stalo, podívej se, tu tragédii v obličeji. A on říkal, při letu naší linky z New Yorku do Prahy, při přeletávání kanálu La Manche, v letom typu Airbus 320, 319, na tom nezáleží, prostě byl to Airbus,
dostali piloti letoun do prudké turbulence, aniž by o tom informovali cestující. Ohrozili tím cestující, po přistání se rozhodli cestující podat na piloty žalobu pro ohrožení. Jo. Nebyla to pravda, protože já se v té době učil na ŽLP, na dopravce, budoucí piloty, tak jsem okamžitě jsem tam volal těm známým kluku, říkal jsem, prosím vás pěkně, co se to stalo? Oni říkali, no, to je Nova, to si z toho nesmíš říct. Já jsem říkal, no, ale vezmi si, že to poslouchá půl národa a že řeknou, no jo, tak ty blbci zase neumějí lítat a někam do něčeho vletěli. Bylo to úplně jinak. Oni totiž letěli přes kanál La Manche a londýnská oblast je informovala o tom, že nad kanálem La Manche očekávají Jetstream, protože tam proto ty podmínky jsou, ale nevědí, jestli už je nebo není, ale upozorňujeme vás, že tam může být silná turbulence. Piloti to potvrdili a upozornili cestující, aby si sedli, připoutali se, protože se očekává vlet do silné turbulence, ale nevíme kdy. Letušky vzali takový ty vozičky, co mají, tak ty zasunuli po ty stolky, zaklapli, všechno se zajistilo, všechno bylo v pořádku. Oni skutečně nad kanálem La Manche do toho jetu vletěli, protože měli letovou hladinu, kde se ten jet zrovna vyskytoval. Nejdřív to vystřelilo o 300 metrů nahoru a v zápěti na to spadli o 200 metrů dolů. Jo, čili tam bylo nejdřív silné přetížení a potom vlastně beztížný stav. Nic se nestalo, akorát, že to přetížení, když potom se vzali ty černé skříňky, protože to se samozřejmě analyzovalo, tak zjistili, že při tom vletu do toho jetu tam bylo sedminásobné přetížení, 7G. Jo. Takže měli obavy, jestli náhodou tomu letadlu se něco nestalo, takže museli jít na kontrolu v rentgen, jestli tam není někde porušená. Nic to letadlo to vydrželo, ale absolutně ti piloti nic neporušili, naopak udělali všechno tak, jak mělo být. A další věc, co se v takovém případě děje, to je povinná posádka, povinná podle toho anexu 3, že okamžitě, když tohoto ten jezd se tam potkali, tak hned to hlásili do toho londýnského firu a do pařížského firu, do těch letových oblastí, protože ty sousedí, že nad kanálem La Manche je v té letové hladině silná turbulence z tohohle důvodu. Teď tam samozřejmě podali všechny tyhle ty věci, dokonce tam dali to přetížení, to všechno tam dali, takže se všechny ostatní letadla tomu potom vyhýbali. Takže bylo všechno tak, jak to mělo být, a ne, že jak to řekl Klepetko, že cestující si nestěžovali. Naopak tím, že je upozornil a všichni seděli při pásání, tak se nikomu nic nestalo. Jo, prostě jsou to takové věci. Bohužel, tak to i ten bulvár, no, potřeboval. Je to, ano, ten Jetstream, tady vidíte, ta osa toho Jetstreamu může být dlouhá několik stovet až 1500 kilometrů. To může být na šířku, protože to vypadá jako sploštělá hadice. Na šířku to má nějakých 5, možná až 10 kilometrů, záleží na podmínkách, a na výšku je to 1 až 2 kilometry. A v tom centru je ta rychlost největší, nejvyšší. Ano? To je na styku dvou vzduchových hmot, studené a teplé, a tam díky obrovskému skoku v teplotách, tam je i obrovský skok v tlaku, protože teplý vzduch je řídký, je lehčí, než ten studený, je těžký, tak tím pádem, že tam potom dochází k vyrovnání těch tlaků, tak tam se ten vzduch roztočí, udělá takovou, ta sploštělá hadice rotuje. A to je ten důvod, proč to tam vzniká. A vzniká přímo těsně pod tropopauzou, to znamená pod vrstvou mezi troposférou a stratosférou, ta je jako zádržná, a pod tohoto vrstvou tam dochází ke vzniku tohoto jetu, když tam jsou dvě výrazně odlišné vzduchové hmoty. Já nevím, proč mám zafixovaný, že to stálý vzduchový proudění, který proudí směrem od západu na východ. Víte co, to bychom se dostali hodně do podrobností. Jestli vám to nebude vadit, tak až skončíme, tak já vám to všechno povím, jo? Protože teď, aby jsme to nezdržovali ty ostatní, jo? To já se omlouvám. Tam byl dotaz? Necháme to potom. Dobře. Dobře. Ne, vážně, ono víte co, to bychom tady mohli být do půlnoci. Ono, ta meteorologie je skutečně zajímavá, ta letecká, jo? To není před to počasí. Ráno bude jasno, dopoledne se nám bude přibývat oblačnost, odpoledne zataženo a místě zaprší a v noci nadále tma, jo? Tak to takovou předpověď prostě letecká meteorologie nezná, jo? Tam je to trošku složitější. Takže tohle to je výšková mapa pro lety od té výšky těch 3000 metrů od hladiny 100 až po hladinu 450, jo? To je nějakých 12,5 kilometrů, tak. Takže takhle vypadá potom ta výšková mapa. Všimněte si, jak jsou ty praporky, tomu se říká směrovka s opeřením v letecké terminologii.
Tohle to je směr, odkud vítr vane, a všimněte si, jak krásně kolem konkrétně tlakové níže, protože to je vír, který na severní polokouli rotuje proti směru ručiček hodinových. Bohužel, kdo má digitálky, ten to nepozná. Ale takhle to vypadá skutečně, tlaková výše to má zase naopak. A tohleto, to opeření, to už je potom rychlost větru. Ten trojuhelníček je 50 v notu, čili to je 25 metrů. Jedna čárka dlouhá je 10 metrů, teda pardon, 10 notů, krátká čárka je 5 notů. Tak když to dáte do polovičky, tak to jsou potom metry na sekundu. Takže takhle to vypadá. A tahle ta čára, která je tady namalovaná, to mi dali právě naši piloti, kteří letěli z New Yorku, tak to takhle si nakreslili trasu, kudy letěl. A ten pilot potom, když si k tomu sedne, tak si spočte snos po té trati, vypočte si, jestli bude mít zpoždění, nebo jestli přijetí dřív, když bude mít vítr dozad. Jo, to všechno si spočte a ví teda po té cestě, co ho čeká. Navíc ještě bohužel ta mapka při tom rozlišení je špatná, ale vedle tady toho z toho jsou tam ještě i teploty v tom vzduchu. A jestli jste už někdy teďka nedávno letěli, hlavně Airbusy to mají, že tam mají takovou obrazovečku, která se vám tam vysune a tam je napsané, jak letíte vysoko, jaká je tam teplota venku, že vy sedíte venku, máte tam 23 stupňů a venku je minus 55. Tak to je taky příjemný. Koukáte z okýnka a nepřipadne vám to. Takže takhle je to takováhle výšková mapa. Tak, já bych teďka trošičku vzal tu výstražnou službu, protože o té si budeme povídat víc. Takže ta se dává dvě ty výstražné služby, takzvaný AirMed a SIGMED. Zase je to je ten Air, Significant Meteorological Information, a tohle to je Significant Meteorological Information pro hladiny na 3000 metrů, protože v tohoto AirMedu, vzhledem k tomu, že je to od země až do té výšky 3000 metrů a pro všechno letectvo, které letá od ultralightu přes policajty a záchrannou službu a já nevím koho všeho možného, vzducholodě a tak dál, tak tam se hovoří, že jestli se mohou očekávat mlhy, námraza, silné srážky, co já vím, co tam je ještě, bouřky, no prostě veškeré turbulence, všechno, co se může při zemi vyskytnout. Zatímco ten SIGMED se týká tří oblastí, a to jsou výstražné informace na sopečnou činnost, výstražné informace na hurikány, na tropické cyklony a výstražná informace na všeobecné jevy. V těch všeobecných jevech tam se to týká už jenom kumulonimbu, to znamená oblačnosti, bouřkové oblačnosti, která sahá až po tropopauzu, to znamená těch výšek v zimě těch 10, v létě až 14 kilometrů. Potom na tu turbulenci a na ten jet stream. Jo? Čili to a námrazu samozřejmě a tu turbulenci. Takže tohle jsou pro ty lety nad tu hladinu 100. Tak. No a tady jsou potom ještě slovní výstrahy pro letiště, které mohou nějakým způsobem ovlivnit to létání. Tak. Takže ty nebezpečné výprolety v nízkých hladinách, to je střih větru a ten může být na inverzi, svahové větry, gas front, to je taková ta hůlava, co jde před bouřkou. Na tuhle stu, tam je střih větru, tromba, ukážu vám, co to je tromba, microblast, to je padavý vítr, horská vlna a tak dále. Prostě těch případů, kde se může vyskytnout střih větru, je víc. Je to velice nebezpečný, bylo k tomu několik nehod. Zas během toho povídání dalšího vám ukážu. Zákalové jevy, což je mlha, kouřmo, zákal, dým, zvířený sníh, prach. Mezi kouřmem a zákalem je rozdíl. Člověk by si řekl kouřmo, tak to je dým, kouř není. Kouřmo to je dohlednost zhoršená přítomnosti vodních kapek. Zatímco zákal je dohlednost zhoršená právě pevnými částečkami, jako jsou saze, pyl, prach a tak dále. Jo? Čili to je zákal. Dým to je logické, zvířený sníh a prach. Proč takhle o tom hovořím a proč říkám dohlednost? Vy určitě znáte termín viditelnost. Viditelnost je to, co kam dovidím, nebo co vidím před sebou, když třeba sedím v autě. Tak co dovidím, tak to je viditelnost, protože to je taková ta hranice, kam až nevidím. Zatímco dohlednost je letecký termín, kdy se jedná o takovou průzračnost vzduchu, kdy jsem schopen na nějakou danou vzdálenost rozlišit určitý předmět o dané, jak bych to řekl, svítivosti. Jinak, když budu mít jako třeba teďka na podzim takovou šedivou oblohu, ale budu mít proti tomu bílý dům, tak to budu dobře vidět. Ale jestli ten budu teda vidět špatně, tak pardon, proti horizontu. Ale když tento bílý dům dám proti lesu, tak ho budu vidět dobře.
Jo? Čili to je ten rozdíl v té definici toho odraženého záření. Jo? Čili proto je to dohlednost. Angličtina ta má výraz visibility, ale pro ten výraz visibility samozřejmě má svoje definice. Jedno visibility je pro silniční dopravu a druhá visibility je pro leteckou dopravu. To už potom vyplývá z toho, když tam uvidíte to visibility, čeho se to týká dál v té větě. To si člověk musí domyslet. Nakonec čeština má taky spoustu takových synonym, kdy jedno slovo může znamenat víc výrazů. Jo? Ale v tomto případě v češtině ta odborný termín je dohlednost, tak to je to, co, a to slyšíte kolikrát možná z televizi od Aleny Zarybnické nebo Pavla Karase či Michala Žáka, Táni Mikovenou, kdo tam ještě všechno je, tak čas od času řeknou dohlednost, neříkají viditelnost, protože to je meteorologicky odborný termín. Tak, turbulence, tak mechanická, termická, dynamická, o tebe já mohli vyprávět tamhle kluci z aeroklubu, byla to dost nepříjemná záležitost, zvlášť když fouká vítr přes nějakou překážkou, tak v závěsí té překážky to byla vždycky nejhorší. To je tak asi obecně k té turbulenci, ono tam je toho trošku víc, taky vám ukážu. Námraza pochopitelně, tak to známe všichni, jenovatka, zrnitá námraza, ledovka. Ledovka je nebezpečná v tom, že to je průzračný led, kdy člověk si myslí, že prší, že letadlo má mokré od deště a ono už to může být led. Zatímco ta zrnitá námraza je vidět, tak tam už může teplo dopředu zareagovat. Jenovatka, tak to všichni známe, to je, co škrabeme, takhle, když je jasno a přijdeme ráno k autu, jsou 2-3 pod nulou, musíme škrábat sklo, tak to je jenovatka. To samé je to i na letadle, ale tam je to málo nebezpečné, protože takové letadlo, když letí potom do prostředí, ve kterém letí chvilinku rovně, tak to letadlo, povrch toho letadla přijme teplotu okolí a jenovatka zmizí. To prostě se vypaří. Takže to jsou tyhle ty, ale máme tady potom ještě takzvanou orografickou oblačnost, to znamená oblačnost, která se vyskytuje na kopcích, ale to vy tady znáte, máte tu ještě a víte, že čas od času ten ještě je schovaný v mraku. Jo? Je to, vy dobře víte, že to je v mraku, ale kolikrát, a to mě zlobili i někteří meteorologové, třeba Janko Zakopčaník, už dávno teda není v televizi, ale ten mě nazobil jako meteorolog, že říkal, že až půjdete na hory, tak se připravte na to, že vás tam občas potká mlha. A to je nesmysl. Ono totiž, ty kopce, když jsou vysoké, tak oblačnost ta má základnu v nějaké určité výšce, ta závisí na fyzikálních vlastnostech té vzduchové hmoty. Tam prostě dojde ke kondenzaci vodní páry, ale to, co se tam schová, to jsou ty kopce. Čili když někdo jde po kopcích a pak vám přijde a řekne, počasí bylo docela dobré, jenom čas od času jsme tam měli mlhu. Neměla, on to přešel mrak přes ně. Jo? A my dole pod těma kopcema vidíme, že to jsou mraky. Ale oni nahoře mají půl hodiny mlhu, hodinku slunko. A pak zase 15 minut mlhu, ne. Jo, takže to je tohle. No a bouřky samozřejmě, bouřka to je vrcholný projev konvekce, o to si povíme potom dál. Tak, takže to máme tohle. Já bych teďka trošinku zabrzdil a vrátíme se k tomu, jak ten pilot, když chce vědět, jaké počasí, kam letí, bych poprosil slečinu, aby nám tam dala ten odkaz, zkuste. Tady do toho políčka, kde se kam se chceme podívat, co říkáte? Podíváme se do New Yorku? Tak buďte tak laskavá, napište tam K-J-F-K, tak jak to slyšíte, K-J-F-K. K je Spojené státy a J-F-K je John Fitzgerald Kennedy, to je název toho letiště. Tak a teď tady máme právě to, ono to nebude zvětší, že? Ale víte, co já to přečtu, já se na to podívám. Tak teďka před 20 minutami tam měli proměnlivý větr 2 metry, měli tam mraky ve 12-50 metrech, potom asi 4 osminy jich tam měli víc, 16 stupňů teplotu, taky dávají je v inčích, tak měli 30,48 inčů a představovací předpovědi dávají, že se jim tam ta oblačnost zvihne o 60 metrů výš. A pak tam mají tu předpověď na 24 hodin pro toho pilota, takže to vypadá, že nemají tam žádné srážky, žádnou zhoršenou dohodnost, takže v tohoto případě ten, kdo by chtěl letět do New Yorku, tak může jako kapitán letadla. Zkusíme něco být, jděte tam, dáme si tam Helsinky. F-H-K. E je Severní Dobra, F je Finsko, H-K samozřejmě Helsinki. To je jednoduché. Já když jsem přišel sloužit na Ruzin, tak když jsem viděl ty kluky, kolegy, jak to mrskali ty názvy těch letišť, se říká, to se v životě nemůže naučit. Bude to udělat tak strašně fajn, že se to učit člověk nemusí stačit, když umí zeměpis. Jo? Takže v Helsinkách teď v této chvíli mají severovýchodní vítr 2 metry, dohlednost nad 10 km, čili dobrou. Mají tam 2 osminy, 480 metrů, 1600 feetů, ale zataženo 170, to je 510 metrů. Teplotu 3 stupně, rostlý bod 1 stupeň a žádná významná změna příští 2 hodiny, čili dá se tam letět a přistát.
Na 24 hodin tam mají taky dobrý počasí, severovýchodní vítr na 10 km, ale občas mezi zítra, ne, jo ano, občas mezi 15. hodinou dneska odpoledne a 9. zítra ráno, že se jim tam spadnou ty mraky na 360 metrů, zase se zdvihnou nahoru. Také vypadají hlesíky. Půjdeme trošičku do tepla, dejte tam MUHA. A prozradím, co to bude asi tak, zkuste uhodnout. M je Střední Amerika, U je Kuba a H je Havana. Tak máme tam, nemají Havanu, MUHA, MUHA. Zkuste to, mají tam Havanu. Tak jak byste viděli, tak tam mají počasí úplně vynikající. Vítr severovýchodní 7 metrů, dohodnost na 10 km, 7,8, 700 metrů, 25 stupňů. Perfektní počasí, takže letíme i do Havany. Já myslím, že to stačí, jen tak, abyste viděli, to jsou teď aktuální zprávy. Takže vidíte, na tohleto serveru, co nám ta slečna tam předvedla, tak tam získají dopravní piloti informace, jaké chtějí, jakékoliv, co potřebují vědět. Dokonce něco o letištích, jaké tam jsou dráhy, kolik tam budou platit poplatku, jestli tam mají hotel, všechno tam se dá na tohleto serveru zjistit. Samozřejmě i počasí, dokonce i notami, to vládem si vědí, co to je, čili nějaká omezení letová, segmenty, všechno tam prostě mají. Takže to je server pro dopravní piloty, ale kdo tomu rozumí, tak i z ostatních si to může tam na to podívat a může si tam najít, co chce. Chvilinku budeme asi pauzičku, tak já vám dopředu povím o tom střihu větru, než na to najde. Tak ten střih větru, to je náhlá změna směru a rychlosti větru, jak v horizontálním, tak ve vertikálním směru. Zkuste přejít, nebo no, tak překlikat, ono to možná šlo přesto. Ještě pořád. Ještě kousek, ještě můžeme. Tak, jsme tady. Takže náhlou změru průměrné rychlosti větru a náhlou změru směru větru. Ta náhlá změna, to znamená, že nafouká severovýchodní vítr a najednou se stačí o 60 stupňů někam jinam. Takže o 40 až 60 stupňů to je změna směru větru a změna rychlosti, když je to o 5 metrů a víc. Náhle, prudce. Takže to je střih větru. Je to velice nebezpečný jev, k tomu vám mohu povědět jeden příklad. Když Arabové v Abu Dhabi koupili první 380 Airbus, tak ta posádka, co tam s ním přiletěla, ta chtěla předvést Emirovi chtěli předvést, jak co je to za aero. Ono to je skutečně aero, to, i když je to strašně velké a těžké, ty čtyři motory mají obrovský výkon, tak mu chtěli předvést, jak to letadlo, jak to perfektně letí. A měli tam inverzi. A na inverzi byl střih větru. Ale tam byl ten střih větru o 180 stupňů, to oni nevěděli. Bylo to ve výšce 1500 metrů. Odstartovali ty dráhy, nechali to dlouho jet po té dráze, aby získali rychlost a pak to takzvaně zvedli, to přitáhnou to řízení, letadlo se vzepne a teďka prudce stoupalo nahoru. Proletěli to inverzní vrstvou, oni startovali proti větru, to bylo všechno v pořádku, ale proletěli to inverzní vrstvou a tam najednou měli vítr v zádech a ztratili na nosních plochách vztlak a letadlo se začalo prosedat. No tak pilot naštěstí nespanikařil natolik, že by začal něco tam dělat, ale spanikařil tak, že zapnul okamžitě tisové volání a mayday, mayday, mám tady problémy, ztráta výkonu na motorech, propadám se. No a než stačí vypnout autopilota, aby něco s tím letadlem udělal, tak to propadlo to inverzní vrstvou dolů, dostali se do protivětru, tam už byli zase v poloze, kdy to letadlo nebylo takhle vzepjaté, letělo rovně, získali vztah na nosních plochách, letadlo se letělo, tak si všichni oddychli, utřeli pot a už potom nepokoušeli čerta. Prosím? Kolik tam 180 stupňů otočený vítr a asi o 7 metrů změna rychlosti. A on o 7 metrů za sekundu změna rychlosti. Zpomalil ten vítr. Čili oni, když se dostali v této fázi, kdy to je tohle takzvaně natažené na optimální úhel, tak potom, když dostane vítr dozad a ještě takhle silný, tak tam má tu ztrátu ty rychlosti, která by mu tam vyrábila ten vztlak a tím mu to prosedlo. Stalo se mu to, a jak říkám, utřeli, měli to, kdyby to bylo horší, tak mohli skončit až na zemi. Přeci je to jenom obrovské letadlo a 1500 metrů nic moc není. Ale takhle se propadli po tu inverzní vrstvu, zase dostali ten slak na těch motorech. Takže to je takový příklad toho střihu větru, prosím. Ekmanová vrstva, to je vrstva, ve které se projevuje síla tření a jakmile končit,
tak tam, tam, kde končí síla tření, tak přestane se stáčet vítr vlivem právě toho tření směrem k nižšímu tlaku vzduchu. Jo? Protože kdyby nebylo síly tření, tak nám budou ty částice běhat okolo v tom tlakovém poli a neměnilo by se počasí. Ale síla tření tu částici zpomaluje a tím pádem ona se stočí směrem k nízkému tlaku vzduchu, proto se nám tlakování, že vyplňuje, tlaková výše rozpadá a máme změnu počasí. A tohleto, jak máme vrstvě, se tohleto to děje, tam to síla, ta síla tření ukončí, ta skončí a tím pádem už tam ta částice běhá kolem těch izočar, těch čar, které spojí z té na místo. No ano, gradientový vítr, správně, jo? Protože ano, protože gradientový vítr, to je vítr, kde na něho působí síla tlaku, síla korelizová a síla, středivá síla, jo? Ale není tam ta síla tření, takže Ekman, prosím. V teorii meteorologie se říká, že v podstatě pro vznik tlakových útvarů má význam korelizová síla. A všude v učebnicích je ta Coriolisova síla nějakým způsobem ilustrovaná na pohybu částice ze sebe mají. To znamená v momentě, kdy teda... Víte co, zase, to bychom zachali hodně do podrobnosti a to bychom nestěli to ostatní. Já vám něco nabídnu, kluci. Až budete mít zimní školení, tak řekněte, já vám to v školení přijdu udělat a si můžeme o tom popovídat. Souhlasíte? Jo. No, ne, vážně, já vám to nabízím skutečně, já vám to skutečně vážně nabízím. Není problém, chodí ještě, teda palata chodí ještě na letiště? Už ne? To je škoda. Nevadí, dobře, tak se domluvte se, kontakt budete mít tady u děvčat tady z toho Sunny Cafe, takže pak, nebo potom, až to skončí, tak já vám dám na sebe vizitku a můžeme se domluvit, já vám přijdu udělat zimní školení, bez problémů. A podotýkám dopředu, já za tyhle ty besedy a za školení neberu peníze, nebojte se. Žádný honorář, já to fakt nedělám za honorář, opravdu ne. Jo, takže jen abyste věděli. Protože se vraží o to zájem a se vraží, když se někdo o to zajímá, protože čím víc o té meteorologii víte, tím je menší nebezpečí, že něco zblbnete v tom luftě, jo. Teď jsem trošičku, vy se to potom střihnete, jo, tohle toto. Tak jdeme kousíček dál, poté, ať opravdu, abychom to do těch půl osmi, do osmi stihli. Takže kde jsme si můžeme setkat, tak to byla ta bouřka, Michael Brest, náravkovitý mrak. Víte co, tohleto všechno přeskočíme, to jsem vám už povídal, protože tam dál to mám potom trošku rozebrané, tak se na to potom podíváme jako třeba tady. Tak to je ta inverze. Já jsem si to posunul. Tak. Tady mám tu inverzní hladinu. Já ji tady mám nakreslenou rovně, ona samozřejmě rovná není. Je to modelový příklad, protože že, taky na tom počítači se líp kreslí rovná čára než křivá. Takže tady máme letadlo, které letí v protisměru, vidíte, nad tou vrstvou, ale tady pod tou vrstvou je vítr dozad, vidíte? Tady tohle je to také naznačeno. Tak to může být ten případ právě v toho střihu větru, který může být nebezpečný pro to letadlo, které letí a je třeba před přistáním, protože dostane najednou vítr dozad a začne se prosedat. Tam je právě, piloti jsou poučeni v tomto směru, nebo oni taky mají za sebou meteorologii a mají toho dost, mají na to 40 hodin a test, kde je 2700 otázek, aby se prokázalo, že tu meteorologii znají, tak oni jsou i v tomto směru poučení, že pakliže je tam, jsou podmínky pro střih větru tak, že by mohli být vítr dozad, tak na to přistání musí na zvýšené rychlosti. To proto, aby tam měli zálohu, dole potom, aby to letadlo bylo ovladatelné. Jo? Protože první zásada pro bezpečné letání je, co kluci, rychlost. Jo? Není to jako v tom tipu, že přišel domů mládenec, přišel babi, tak já mám pilotní diplom. A babička říká, no to je strašně fajn, vnoučku, tak lítej nízko, lítej pomalu a do zatáček brzdí. Tak to je to nejhorší, co může pro pilota být, tam je to všechno obráceně. Tak, takže to je ta inverze. Tohle toto je schematický náčrt frontální plochy. Frontální plocha má sklon 1 stupeň, jo, takže to je strašně málo. Ale pro nás je to nakreseno takto, protože i tam nad tou frontální plochou to je jiná vzduchová hmota, než pod tou frontální plochou je střih větru. To samé máme potom tady při tom klesavém větru nebo při tom protivětru. To je ten microburst, to všechno si ukážeme na dalších obrázcích. Tohle piloti musí vědět. Všimněte si, že musí třeba vědět hlavně ti, co lítají nízko, opravdu to jsou ti to všeobecné letectví, když lítají v okolí kopců, nějakých nádrží, svahů a podobně, tak jsou nějaké svahové a údolní větry.
ty záleží na tom, jak se do nich opírá, do těch svahů sluníčko, ohřívá ten svah, tam je ten vzduch teplý, řídký, jde nahoru, studený ho nahrazuje. Takže to je proudění nahoru dolů. V noci je to obráceně než ve dne, protože v noci sluníčko není, že? Tak tam ty svahy potom zase vychládají. Podobně je ten soutěskový vítr. Tohle to velmi dobře znají piloti okolo Krušných hor, protože Krušné hory to je strašně dlouhý věnec, já vám nepovím, kolik je to kilometrů, nikdy jsem si to nepamatoval. A je to od Chebu až po Děčín ve směru jihozápad, severovýchod, ale není to monolit, je to složeno z několika bloků a mezi těmi blokama jsou průsmyky, sedla. A v těch sedlech právě dochází k tomu efektu toho soutěžkového větru. A tam mě to potvrdili kluci, že kolikrát, když letějí kolem těch kopců a fouká severozápadní vítr z Německa, že část toho větru se od ty kopce zdvihne, ale část větru se vtěsná tady do té soutěžky. A když se tam vtěsná, protože tam má menší průřez, tak musí zrychlit a tam je potom docela hrozně příjemná turbulence. Tohle to ty piloti, hlavně vrtulníků, kteří létají tu záchrannou službu i přes hranice, musí vědět, protože jinak by se asi se zlou potázali. Na palubě mají nejenom sebe a doktory, ale mají i toho pacienta, musí si dát velký pozor na to. Tak, ten gastfront, to je hodně, dlouho se tomu říkalo pseudostudená fronta, ale ten výraz je takový hodně šroubovaný, nezní to dobře. Ono v té angličtině to gastfront zní poněkud lépe a nehledě na to, že prakticky všichni piloti na celém světě mluví anglicky, tak je lepší jim povědět, že když se poletí okolo mraku bouřkového, že tam mohou očekávat při bouřce z tohoto gastfrontu. Co to je gastfront? Gast je náraz, čili je to stěna nárazový toho větru. Proč? No protože z toho mraku, když je v tom maximálním stádiu vývoje, vypadává už ten studený vzduch, protože tam už je toho tolik té vody, že sebou strhne studený vzduch, který tam jinak je tou gravitační silou, respektive tou konvekcí, je tam pořád v nějakém cyklu, tak tady vypadne a teče po zemi, protože to studený vzduch tak teče a teče rychle. A vytlačuje teplý vzduch nahoru nad sebe a tím pádem tady dochází k těm vírům. A ty víry právě na čele těch vírů je dost silná turbulence, proto se tomu říká gastfront, jo? Čili nárazový ty vítr, nebo čelo, front je čelo a gast je náraz. Jak se vám do toho zapojuje on krásný díl z Hulava? Ano, Hulava to vymyslel pan doktor, ne Bednář, boj. Ježíš, ten mě úplně vypad, Bednář je teď. No, Hanzelka, ten u toho byla, myslím, ne, tohle, to byl, ne, jako se ten pan doktor jmenoval, bože můj. Brátka, tuším. Ne, Brátka. To je jedno, na tom je frčí. Víme se právě ten český název Hulava, ale Hulava je zase něco trošinku jiného. Protože ten gasfront, to se týká každého kumulonimbu i jednotlivého, jednotlivá bouřka, která jde a má před sebou tady tenhle. Kdežto Hulava je před čárou bouřky na studených frontách. Na studené frontě jsou ty bouřky jedna vedle druhé a tlačí ten vzduch dopředu a tam vzniká Hulava jako takový límec celý, jo? Takový válec. Tak, takže to máme. Tady se podívejte na tromby. Pokud tento jev se nespojí se zemí, tak je to jenom tromba. A jakmile to došáhne až na povrch země, tak už je to tornádo, výtečně, tak hurá, tak nejsem tady na to sám. Nejsem tady sám, ale je to naprosto správně. Je to naprosto správně. Je z toho potom ten twister, jak tomu říkají Američané. Oni tomu říkají twister, protože tornádo je taky název pro tropickou cyklonu v některých částech zeměkoule. Takže aby to odlišili, tak Američané tomu říkají twister. A víte, že oni s tím mají s tím docela dost velký problém. Je to jev, který se vyskytuje tak od dubna do července a je tam na to taková ta tornádová alej, což je tam někde Kentucky, New Jersey a Texas a tam, v těch místech, kde tam teda ty tornáda řádí, jak nevím co. Je, ale Američané jsou zvláštní lidé, já si nemůžu pomoct. Tak vědí, že tam ta tornáda jsou každý rok a oni tam ten dřevěný barák postaví znovu. A pak přijde další rok tornádo, zazím ten barák semele. Já se jim divím. Indiáni, kteří tam žili jako původně obyvatelstvo, oni to věděli, proto měli ty typička. Věděli, že teď máme tady takové období, zbalili typička, odešli kousek na sever, tašli dovit bizony a byli spokojeni. Američané si tam postavili baráky a nadávají, že jim tam ty tornáda ničí. Je to divný národ. No. Tak, to jsou tyhle sty. Tak, teď tady máme ten microburst, čili ten klesavý systém. Ten patří do systému downburstu, čili down je něco jako dolů. Downburst je ten výlev studeného vzduchu dolů. Ten macroburst, to je velký rozměr, ten není tak nebezpečný, jako to je ten microburst, protože ten je na malém rozměru. Tenhle ten studený vzduch z bouřce, on tam totiž dlouho drží a když ho tam už hodně, tak potom najednou vyteče. Nedá se nikdy předpokládat, kdy.
ale ví se, že tam je bouřka a proto před to bouřkou, když ta bouřka jde, tak meteorologové varují, že máme slabou bouřku, ta je v pořádku, tu můžete podletět, tam vás to tolik nebude vadit, zvláště když ta základna v té oblačnosti je vysoko, nevadí. Ale pokud je to silná bouřka, tak varujou a musí tu bouřku obletět, protože nevědí, kdy ten vzduch tam vyletí. Já nevím, viděli jste film, teďka nevím, jak se jmenoval, byl to americký film právě na tenhle ten jev, kdy tam došlo právě k tomu případu, kdy on letěl do Denveru na přistání a ptal se právě na počasí na tom letiště a oni říkali, že je to v pořádku a 10 minut před ním přistála další posádka, říkala v pohodě, Jacku nebo jak se jmenoval, přistávej, my se přistáli, jde to, je tady sice silný dešť, ale je to v pohodě. Jenomže v momentě, kdy oni podlitávali tu bočku na přistání, tak vytekl tohleto Michael Burns. Ono to trvá 5-10 minut. Jenom. A dopadne to na zem, průměr toho prstence, protože ten vzduch, jak vyteče dolů, tak samozřejmě má okolo další vzduch, tak nemůžete zrovně a tak se začne vířit. Udělá takové výření dovnitř. Tady oni ty šipky jsou naznačené. Takže víří také dovnitř. A to je právě na tomto nebezpečí. Tady jsou osy té rotace. Takže tam to dopadá tak, že tady, když to letadlo jde na přistání, tak tady má vítr proti, to je v pořádku. Tady na něho udeří právě ten střed, kdy začne padat pilot podvědomě, protože je nízko, začne takzvaně dotahovat, aby udržel to letadlo ve větším úhlu náběhu, aby doletěl na letiště. Jenomže v tohoto natažení takzvané má tady najednou vítr dozadu a tam už to nezachrání, tam to jde na zem. Těch nehod v Americe bylo spousta, bylo to hlavně v Americe, oni tam mají fakt všechno. Ale to se jim nevysmívám. Opravdu, víte, proč to tam je? Vzpomněte si to trošku na zeměpis. Cordy Andia Collieri. To je jedna čára hor od severu až dolů někam k jihu přes rovník. A celý ten to východní pobřeží je rovina. Čili tam ten vzduch teče z toho severu, ten studený vzduch, bez jakýchkoliv překážek až do subtropu, kde se potká s hodně horkým vzduchem a tam potom dochází k silným bouřkám a tam ty jevy jsou. U nás ne, my to tady máme dobrý, ta Evropa. Máme tady Skandinávii, která má takovou polohu. Máme tady dole Pyreneje, máme tady Alpy, máme tady vůbec tu karpatskou vyvýšení, no máme tady hercinské vrásnění. My to tady fakt máme dobrý, takže nám tady, když ze severu něco teče, vždycky se tomu do cesty něco postaví, takže ta Evropa na to tolik netrpí. Jo? Ale trpí na to skutečně Amerika. A tam teda, když už těch nehod bylo několik, byly to hlavně středně a malá letadla, ale potom, když se to stalo velkému letadlu, byla to Caravela, tak potom už teda začali po tým pátrat a přišli na to, že toto může být ten jev. Jo? Takže to je velice nebezpečný jev, dává se na to skutečně vystrážit, že to může být. Tak, já bych si dovolil toho říct ještě o jednu věc, vlastně ten obrázek byl dole, já myslím, že tam sedím jako pilot a teďka podle toho obrázku tahám, tak pravo dole, tahám, abych to udržel a teďka letím do té strany. Tady dostanete je drzad, víte drzad? Tak. Máte jedno si... Jde to nahoru, úhel náběhu, tam se mi to uvede. Ne, víte co, vy když jdete na start nebo na přistání, tak máte nějaký postup, že jo? Takže víte, když startujete, máte tam nějaký výkon, máte nějaký úhel stoupání. To samé je na přistání. Máte tam stažený všechno na nominál a jdete na přistání. Tak, a teď dostanete, tady máte protivítr, tak víte, že se něco děje. Dobře, tak to máte vír, ale tady máte protivítr, tady máte vítr dolů a tady ho dostanete dozad. Schematicky, vemte to jako schéma, protože ono to... Podívejte se, víte, co já to ukážu tady. Podívejte se na to. Vidíte to? To je, když budou sněhové přehánky, tak se na to podívejte, čas od času to je vidět. Podívejte se, toto je ten centr, kdy jde ten vzduch dolů. A tohle toto je ten vír. Já jsem tam měl někde i takové ty klipy, kdy to bylo na zrychleném obrázku vidět. A do jednoho toho klipu se jim podařilo dát ne skutečně letící letadlo, ale model. Tady proti tomu a tam na tom ukazovali, co se s tím letadlem děje. Jo? Když letí tady proti tomu, tady má protivítr. Čili tady je to v pořádku. Tady to dostane z vrchu dolů, začne padat, tak začne tahat, ale tady dostane vítr dozad. Oni tam právě to letadlo s tím takhle hýbali na tom, na té animaci a bylo to úplně perfektně vidět, že tady už s tím nic neudělá. Jo? Skutečně, ono by se dalo o tom hodně diskutovat, ale fakticky tohle Michael je hodně, to je vyložené jak z učebnice. Tak tohle ten opravdu dávám vždycky pro příklad. Takhle vypadá teda to počasí. Proudění přes překážku. Tak je tam několik takových příkladů. Podle toho, jak je ten vítr rychlý. Když je, ale no tak, asi vždycky popletu ty ukazovátka. Když je takováhle postavená překážka, tak ten, celá ta hmota toho vzduchu musí přes tu překážku přejít. Ten, co je nejníž, ten vzduch, tak ten se zdvíhá, protože ten kopec mu neuteče.
tomu neuhne. Tak ten vítr, ten vzduch musí přes. Tím, jak jde přes, tak samozřejmě zrychlí a ta rychle v tohoto závětří se může dostat do proudění, kterého může přibýt k zemi. To je vírové proudění. Je to tak zhruba, záleží na tom, jak je vysoká překážka, jaký je rychlý náběh, jestli je ten náběh pomalý, nebo jestli je to prudký zlom, tak tady dochází tak při rychlosti větru do 10 metrů k tomu víru, závětrnému víru, který vás tady může přibýt. Stalo se, já jsem jako plachta začínal v Moravské Třebové a měl jsem tam jednu instruktorku, která je teda ze Šohajem na svahu v Moravské Třebové ke městu a dostala se přes ten hřeben. Právě při tom svahovém letání se dostala sem. Skončila v lese se zlomenou rukou, takže my jsme pozbírali Šohaje a protože to bylo dřevo, tak jsme měli večer táborák a ona chudá byla se zlomenou rukou v nemocnici. Naštěstí to dopadlo také dobře. Horší je to, když je to rotorové proudění, protože tam ta rychlost větru je vyšší než 10 metrů za sekundu. Zase záleží samozřejmě na tvaru překážky. To, co vám já teď tady říkám, ty hodnoty, to je všechno modelově. To je plus minus nějaká hodnota navrch, záleží na terénu. Ale když je to víc než 10 metrů za sekundu, tak tam už jdou dolů dvě proudnice, které se roztočí proti sobě a udělají takový rotor, takový mlýn. A ten je podstatně horší, protože nejen silná turbulence, ale tam už může dojít dokonce i k mechanickému poškození toho letadla. Jo? Vlnové proudění je podobné. To tady jde přes kopeček a za kopečkem jde první proudnice dolů a vytvoří vír, rotor. A na tom rotoru se potom navlní ten ostatní vzduch. A ten rotor může být 3 až 5krát za sebou podle podmínek daleko. Konkrétně vím, že na Točině se měli rotory ještě 5. rotor v Jeseníku, na letišti v Mikulovicích je 3. rotor. Jo, to záleží na podmínkách. V Chebu na Krušných horách byl 2. rotor, záleží na tom. A tady je to právě krásně vidět, jak je to uděláno. Tenhle ten vír se tady také roztočí. Na vršku toho víru se dělá mrak, někdy, ne vždycky, někdy. Když se dělá, je to dobře, protože aspoň víme, kde ten rotor je. Když nevíme, tak do něho vletíme a máme z plné ruce práce to uřídit. Takže to je vlnové proudění. Ale dobré na tom proudění je to, že nad tím rotorem potom je takzvané laminární proudění. Ten vzduch se prostě nehne, žádná turbulence. A dovede nás to nosit od 3 až do 7, někdy 8 kilometrů vysoko. Takže tohle si pochvalují piloti. Chodějí tam do Jeseníku nebo do Krnova. Po případě, když fouká severní větr do Vrchlabí a létají v této vlně výšky, protože i z větrně bez motoru se můžeme dostat do těch výšek 6, 7, 8 kilometrů. Ano, takže to je tohleto. Jinak je to samozřejmě nebezpečný jev a vydává se na to výstraha. Prosím. Čím je daná amplituda a dílka vlny u toho vlnového proudění? Podle výšky překážky, čili první rotor je hned za překážkou a každý další rotor při vlnovém proudění je desetinásobku výšky překážky. Desetinásobku, čili když je překážka modelově 1000 metrů, tak další rotor bude 10 kilometrů. Ta je daná rychlostí větru. A i výška je daná potom ještě podle rozložení v křivky teploty s výškou. Tam je potřeba, aby rychlost větru aby šla plynule nahoru, žádná diskontinuita, to znamená ne náhle zeslabení větru, tam potom ta vlna končí, ale šel plynule nahoru ten vítr a teplota, aby ten vzduch byl stabilní, aby to nebylo rozbité konvekcí. Ale kluci, toto všechno máme na zimní školení, tady v ostatní lidi o té odbornosti nic nevědí, tak nezlobte se na mě. Já vím, že byste to rádi věděli, ale... Já bych se dovolil trošku protestovat a pod nás zimní školení. Tak, no tak dobře, můžete si to napsat jako zimní školení tady odsyť, no já vám to podepíšu. Mám na to opravnění, jsem instruktor. Tak, jdeme dál. Takhle. Takže je vyzhoršující dohlednost. Tak to jsme si něco pověděli. Máme tady dým z rozsáhlých požárů, zvířený prach a sníh, ale to musí být teploty dobře pod minus 10, protože jinak ten vítr nám sníh nerozvíří, mokrý sníh nevíří. Základ, to jsme si říkali, dohlednost po 10 km, cirka do 3 km, ale těch částic při těch 3 km je v té atmosféře už tolik, že už absorbuje na sebe vodu, už to je z toho kouřmo. Jo? Čili kouřmo je dohlednost po 10 km do 1 km, kdy je ta dohlednost zhoršená přítomností vodní páry a když je to pod 1 km, tak už je to mlha. Proč takhle taxativně, takhle přesně? Když bude dohlednost 1010 metrů, tak je to kouřmo a když bude 998,5, tak je to mlha. No, záleží na pozorovatelovi, na jeho očích, na tom, jestli unavený nebo ne. Mně se stalo, že když jsem šel na pozorovatelnu na Ruzyni, ráno se přišel do služby, tak mi říkal kluk, tak ti teda moc nezávidím, protože mám tady mlhu 950 metrů. A jsem říkal, není 1,5 kilometru. Nemůže být, já jsem říkal, tam nemáš hasičárnu a ta je 1,5 kilometru. Ale já ji nevidím, já jsem říkal, běž se vyspát, já už to dodělám.
Jo? Takže opravdu tam to záleží na tom, ale takhle taxativně je to dáno proto, abychom v tom archivu v tom neměli binec. Jo? Čili 1000 metrů je ještě kouřmo. Jestliže pozorovatel napíše 1000 metrů, tak je to kouřmo. Ale pod 1000, proto je to 1000 metrů a lépe je kouřmo, pod 1000 metrů je mlha. Přitom je to úplně to samé, akorát mlha je podstatně hustší koncentrace vodní páry, jo? Vodních částiček, to už je mlha. Tak. Takže to máme toto. Srážky, tak jasně, ty srážky, zvláště mrholení, hustý déšť a sníh, to je logické. Poloha slunce, zhorš šedohodnost. Tak dobře, já nevím, jaká je tady dráha v Liberci? 1,6 a 3,4. No tak 1,6, no tak to taky občas v létě, když to je tak na těch 1,6, no ani tak ne, ale v Příbrami máme dráhu 2,4,0,6. Což je horší, protože když zapadá slunko, tak se a je fouká jeho západní vítr, tak přistává proti slunci a to opravdu se přistává na pohled z bočního okýnka. Tam opravdu proti slunku není vidět. Já se znovu omlouvám tím, že jsou tady plachtaři, tak přiznávám, že jsem pilot plachtař, jo? Abyste věděli, proč takhle zapáleně s ním o tom diskutuju. Jo? Takže je to to, já jsem to nechtěl, ale vyplynulo to z toho. Možná bych udělal jako proti, co letají, proti, co letají. Tak vlastně tam se strašně liší dohlednost, jestli se dívám do těch slunečního, jestli se dívám zpátky. Jestliže mám právě tu mlhu, kouřmu, základ, pro mě to jako pilota zase štěpnou nic nezajímá, já prostě nevidím. A může se mi stát taková situace, že proti slunci, tam kam letím, vlastně nevidím vůbec nic. A potřeším se zase a vidím 10, 15 km. Je to tak, ano. To slunko se totiž, sluneční světlo se rozbíjí na těch kapičkách vody a to difundující světlo, taková úplně to bíle opalizující světlo, tak to bije do očí a fakt je, proti slunku není vidět nic. Zpátky po slunci ta rozbíjí může být dobrá. Tak, mechanická turbulence, abychom trošinku pokročili. Tak to je proudění přes překážky. Já jsem tady dělal takový příklad, když to fouká přes moře, tak je slabá. Na pevnině už to začíná trošinku víc. V městské aglomerace nebo vůbec osídlení, tam už ta turbulence je větší za těma domama. Tady v tom případě se ten vír, ten vzduch, když se dostane najednou z toho sevřeného prostředí zase do toho volného prostoru, rozvíří tak jako, když teče potok do řeky nebo do rybníka, takové ty horizontální víry. Tak do toho, když se dostane letadlo, protože víte co, na vodě ty víry vidět jsou, ale ve vzduchu je nevidíme. Tak proto musí pilot předpokládat, že tam ty víry budou a musí si dávat velký pozor a musí to obletět. A nebo tady potom to složená turbulence, kdy jedna teda část toho vzduchu padá do toho údolí dolů a druhá naopak proudí tím údolím napříč. Tak tam potom na tom styku těch dvou proudění tam je střih větru a tam je hodně silná turbulence. To byl ten případ toho velkého polomu na Slovensku. Jestli si na to vzpomínáte, to bylo někdy v roce 1997, tuším, kdy tam tady přešla hodně silná vichřice, ale tam na tom Slovensku, jak to přešlo tady ty Karpaty a šlo to pod tady ty bílé Karpaty a ty kopečky až po Beskydy, tam to přešlo, ale pak tam na to nastoupily ty Tatry, které kopírují terén v Polsku, ale z Polska přitom takhle studený vzduch. Přetekl přes ty Tatry a spadl do toho prudkého silného větru, který tekl tady od toho západu. Tam se to pomíchalo a na šířce 20 km a délce 60 km úplně vylámal les. Všechny chaty, všechny objekty, co byly kdysi z lesa schovaly, najednou z toho vylezly. Dodneska tam s tím mají problém, protože kůrovec, který napadl ty stromy, ochránci přírody zakázali uklidit ten les, že si příroda poradí, neporadila. Kůrovec o tamtu, co neměl žrát, tak už jim teďka požírá kleť. Jo? A je z toho velký problém. Jo? Takže to je ta mechanická turbulence a co všechno může přinést, nejenom teda v letectví. Tak. Co se týká termické turbulence, tak plachtaři jsou nadšení z termické turbulence, ne tak všichni ostatní, co chtějí lítat rovně, anebo ty dopravní letadla. Protože to je, jak když jedete po okresní silnici, kde jsou nejenom výmoly, ale ještě je ta silnice zvlněna nahoru dolů, kdy tam cítíte najednou odlehčení a najednou přetížení. Tak to je něco podobného. Plachtaři ne, naopak, protože teplý vzduch, který se ohřeje a stoupá vzhůru, vytváří stoupavý proud a plachtař, když ho najde, tak jen krouží a ten vzduch ho vynese nahoru a on potom letí pod druhý vrak, udělá to tež a takhle může letět hodně daleko. A nebo když to neumí, tak přistane někde blízko. Jinak piloti ostatní, když přistávají, tady ten vzduch on opravdu není vidět. To je tak jenom nakreslené termíky, aby viděli, že když jde kluk na přistání, tak ten ho nazdvihne, ten ho
ponoří, nazvěme ponoří. A on, když jde na přistání a má udržet správně rychlost a výšku, tak tam má co dělat. Hlavně při navigaci letu, když má udržet výšku na terénem, dejme tomu těch 150-200 metrů a má se ještě věnovat navigaci a teď mu tam takhle jde do toho termika, kdy najednou tam má vyšší rychlost, stoupá, stáhne plyn, vypadne z toho, spadne mu rychlost, klesá, musí přidat plyn a teď ještě se má vyznat, kde je v terénu, nesmí hnout z trasy, já mu nezávidím. Jako pachtař se vráželi tam s větrněm, já si můžu uhnout, kam potřebuju. Tak, takže to je ta turbulence. Podívejte se, jak to vypadá v terénu. Na dvoře žádná turbulence není, vyjma toho, že vítr rozvíří mořskou hladinu a dělá vlny. Čím rychlejší vítr, tím vyšší vlny. Tak, jinak nic. Ale nad terénem už to je potom trošinku horší, ale tam to pole se tolik neohřívá, nebo tmavší pole se ohřívá líp než teda světlé pole, než trávník. Vůbec nejhůř se to ohřívá nad rybníkama, nad řekama, ale úplně nejvíc se to ohřívá nad těma silnicema. A to právě využívají plachtaři, když letí a mají problémy, nemůžou najít stoupavý proud, tak si najdou širokou asfaltovou silnici, ví, odkud fouká vítr, tak naletí proti tomu větru a ten stoupavý proud tam vždycky je. Protože od té silnice se ten vzduch silně ohřívá a stoupá, tak tam se takzvaně zachraňuje. Vytočí nějakou výšku, pak si najde skutečný stoupavý proud pod nějakým rakem a může pokračovat. Když se mu to nepovede, přistane na poli a zavolá si kamarády, aby pro něho přijeli autem. Je to drahé, protože ti kamarádi, co přijedou pro ně autem, tak zpátky po cestě se zastaví hospodě a on všechno platí. Tak, takže je to tak? Je to tak. Vidíte, zase mám pravdu, je to dobrý. Dynamická turbulence. Dynamická turbulence to je jev, to jsou drobné víry v atmosféře, které se vyskytují vždycky v okolí něčeho. Buď teda v okolí jetstreamu, jak jsme si řekli v těch velkých výškách, protože tam je skokový nárůst rychlosti a ten to rozvíří ten vzduch, tak jak když teče zase ten potok do toho rybníka, tak to kolem něho je potom ta turbulence a okolo mraku, které nesou bouřku. Tam ta turbulence je. Zase jeden takový příklad. Letěla naše posádka do Emirátu, někam tam dolů na ten Blízký východ a stalo se, co se občas stává, že ta původní posádka, která měla letět, jak druhý pilot, tak kapitán nějakým způsobem onemocněli a dávali den předtím, že nemohou letět, protože jsou zdravotně neschopní, nezpůsobilí. No tak tam je to tak, že prostě piloti mají letovou část, pak mají takzvané pohotovost a po pohotovosti mají volno na odpočinek. Tak dělá se to tak, že když takhle ta posádka vypadla, tak se volají piloti z pohotovosti. A stalo se, což taková, dá se říct, teď trošku mluvím proti pilotům, ta nejhorší kombinace, která mohla nastat. Sešli se dva inspektoři na palubě letadla. A když se sejdou dva inspektoři, to jsou zkušenější piloti, vyšší, tak tam to obyčejně zavání problémem. Skutečně se tak stalo, protože dolítávali tam někam do těch Emirátů, kde dostali výstrahu, že v Emirátech jsou takzvané rozeseté bouřky, tam ten termín na to je, teďka mi to úplně vypadlo, no to nevadí, anglicky tedy mi prostě, že těch bouřek je tam málo, ale že jsou natolik intenzivní, že doporučují obletávat bouřky ve vzdálenosti 25 mil kvůli turbulenci. A ono totiž to všechno potom bylo z toho záznamu, z té černé skřínky. Tam, ten, všechno se tam nahrává, to, co říkají, oni jsou ty skřínky dvě. Jedna zaznamenává práci agregátu a druhá zaznamenává korespondenci, režimy a tak dále. Čili tam se to všechno dá přehrát. Tak ti říkali, no jasně, 25 mili, to je 50 kilometrů, nás stačí těch 25, kdy ty bouřky vidíme. No, letěli. A samozřejmě dostali se do silné turbulence, se kterou nepočítali a bohužel na to nebyli upozorněni ani cestující, ale hlavně ani ne palubní personál. A letušky v té chvíli tam zase prodávají nějaké voňavky nebo něco s tím vozíčkem. A dostali se do tak silné turbulence, že to letadlo v těch velkých výškách, když letí, tak letí takzvaně natažený, protože tam je hodně řídký vzduch, tak tam letí sice s nějakou zálohou, ale natažený, protože aby tam udržel tu letovou hladinu. Když se dostali do té turbulence, tak tam se tlak ztratili a propadli se o 6 km dolů. Vybrali ten pád, vybrali ho, jenomže bohužel tím, že cestující ani letušky nebyli upozorněni na to, že bude turbulence a nepočítali si, že by se mohlo letadlo prosednout, tak tam byli v takzvaném volném pádu, bez těžném stavu. Lítalo všechno, lítal samozřejmě i ten vozíček a bohužel, když oni to vybírali, tak ten vozíček dopad jedné letušce na záda, přerazili páteř a zůstala na vozíčku. Naštěstí. Jinak tam byly nějaké zlomené žebra, zlomené ruce a podobně. Pochopitelně oba dva šli okamžitě od válu. Jo, to se nepardonuje. Tohle ten průšvih je stál zkrátka místo. Jo, už je nepustili k lítání. Jo, dostali padáka takzvaně.
Takže vidíte, i tohleto to je případ, kdy ta dynamická turbulence může být velice zrádná a zase to je lidský činitel, který v tohoto případě selhal. Tak, takže námraza. Jinovatka, zrnitý led, ledovka. Ono totiž tady se pletou dohromady hrušky s jabkama. Já když takhle chodím nějakým těm zkouškám a je termín námraza, tak mě tam přijde kluk a říká, no tak máme nějakou jiní, máme i taky jinovatku, pak máme žlábkovou a pak máme hrbolkovitou a hřibovitou, tak jsem říkal, tak počkej, kamaráde, pozor. Tak nejdřív druhý námrazy a potom tvary. Takže ta hrbolkovita, žlábkovita a takové tyhle, to jsou tvary námrazy, které záleží na rychlosti letu, na ohřevu náběžných hran a tak dále. Podle toho se tvoří ty různé tvary té námrazy. Ale druhý námrazy jsou jinovatka, zrnitý led a ledovka. Rozdíl mezi nimi je, to jsem už říkal, jinovatka, to známe. Zrnitý led, ten vzniká, když jsou v atmosféře přechlazené vodní kapky, ale malinká ty vodní kapky. Ty, když se setkají s nějakým předmětem, jsou v tekutém stavu, ale okamžitě mrznou. Ale tím, jak okamžitě mrznou, tak mezi sebe uzavírají bublinky vzduchu a tudíž vznikne průhledný, ale nekompaktní led. Ten má tu nevýhodu, že se ulamuje nepravidelně, odpadává z toho křídla, letadlo má potom špatnou aerodynamiku, špatně se řídí, ale má tu výhodu, že je vidět a tudíž piloti můžou zavčasu zareagovat, zapnout ohřívání, odmrazování a tak dále. Ledovka je ovšem docela dost pravit, protože to jsou velké podchlazené kapky vodní, které když dopadnou na ten povrch, tak se stačí rozlít, ale přitom mrznou. Takže vznikne čirý led, ale ten čirý led kopíruje tvar toho letadla, čili mění tvar křídla, čili profil křídla, mění vůbec tvar toho letadla, tím, že vzniká na náběžných hranách, tak mění těžiště letadla, ale co je nejhoršího, v té závětrné straně zapadává mezi agregáty, to jsou křidelka, směrovka, výškovka a zamrzne to. To letadlo je neřiditelné. Takže v takovém případě pilot, když vidí, že má v lesklé letadlo, tak to už nemusí být jenom déšť, ale může to být námraza. Samozřejmě od typu L410 výš, ta letadla mají indikátory námrazy a ještě než to pilot stačí zjistit, tak už to začne blikat červeně a ví, že má honem pozapínat všechny agregáty, co vyřívají přívody vzduchu, myslím tím statický tlak, pitotku, to je rychlost letu a tak dále, to všechno musí vyhřívat a pochopitelně odmrazování na náběžných stranách toho letadla. Takže to jsou pojďme se podívat, jak takový námraz vypadají. Tak toto je jinovatka. Vidíte, že je to tak jako na autě, takový ten šedivý povlak, který zmizí, jakmile k tomu dojde. Nevím, jestli na tomto obrázku je dobře vidět, tady je to dobře vidět, ten zrnitý led. Jak vidíte, tady je ta pitotka zamrzlá, to je čidlo pro měření rychlosti letu, ale náběžná hrana nepravidelně se to odlupuje. Dnešní motory už jsou na to připravené, už jim to tolik nevadí, myslím ty tryskové, ale dříve to bylo tak, že když se kus toho ledu urval a vletěl do toho sacího hrdla, tak poškodil lopatky turbiny kompresoru a motor šel do háje a letadla padala, jo? Takže to už není. Také to vypadá potom na té zadní straně v tom závětrném proudění, jak tam ten led potom mrzne tím, jak tam dopadají ty podchlazené vodní kapky, tak jak to takhle vypadá. Takhle potom vypadá ledovka, vidíte na tomhle tom, ale to je bohužel, ta vidět je, protože to se stalo na stojance, protože pršelo a byla teplota pod nulou. Tak takhle tam vznikla taková vrstva ledu na křídle, takhle to potom vypadá, když pod tím ta obsluha toho letadla, ti technici chodili. Tak to je ten lepší případ, protože v takovém případě to letadlo jde na odmrazování a potom na ošetření proti námrazu může odstartovat. Jo. Mimochodem to letadlo, co tenkrát letělo s těma našima hokejistama v tom Jakutsku, nebo kde to bylo, to byl ten hokejový tým, který po startu, tam bylo něco s brzdama. Počkejte, jak to byl jiný případ. Zkrátka, měl jsem taky ten klip a to jsem používal při školení budoucích pilotů dopravních, že jsem ten klip ukazoval, letadlo po startu a kilometr za letištěm šlo dolů, protože bylo na námraze. On ten pilot to letadlo do vzduchu dostal, ale přesto ho v tom vzduchu neudržel, spadli a rozbili to. Takže to jsou ty nebezpečné věci, co se týká tady těch letadel. Tady od Airbusu je, jak vypadá jedna nebo druhý typ námrazy, podle toho, jak velké vodní kapky podchlazené se vyskytují a co na tom letadle mohou vytvořit, jo? Na náběžných hranách. Tak,
Je to taková zajímavost, já jsem si dlouho, ještě než jsem se k tomuhle tomu dostal, myslel, že čím je teda větší profil, tak tím větší námraz se na něm utvoří. On je to obráceně. Čím větší profil, tak tím to obtékání je takové, že ten vzduch unese sebou i ty vodní kapky a na tom velkém tlustém profilu se námraz netvoří tak intenzivně, jako na tenkém profilu, což mi potom potvrdili. Mám několik kamarádů, kteří potom odešli z armády a letali na MiG-21, ten jeden mi povídal, že netušil nikdy, jak se mu může udělat na tom tenkém křídle, na tom trojuhelníku, co má ten MiG-21, jak se tam může udělat, kolik se může udělat ledu. Přistál s tím, ale povídal, když s tím přistál, tak to šlo tvrdě na podvozek, přední kolo mu hruplo, takže prasko, takže ten tříďák obrousil o beton, ale přežil to samozřejmě, ale z toho letadla začalo padávat kusy ledu. Říká, že si myslel, že je to mokrý a byla to námraza, byl to led jak hrom. Takže už potom od té doby se vyhýbal mraku s ledem. Měřilo se to nějaké tam nějaké rozumné zvonění? Prosím? To nějak měřilo, je tady sled nějaké rozumné zvonění? Proč? Proč na tom tenkém profilu? No právě proto, že ten vzduch ho neobtéká. Tam ta voda přímo se dotýká, padá přímo na tu náběžnou hranu a rozteče se po ten křídle. Ten tlustý profil před sebou ten vzduch hrne, takže ten vzduch se před ním takhle otevře. Tak, orografická oblastnost, čili horská oblastnost, česky. Jo, orografická je termín. Tak tohoto tady můžete vidět kolikrát, já nevím, jestli dobře přes ten ještět, ale hlavně teda v Krkonoších a v těch kopcích, kde jsou dlouhé hřbety, tak tam se ta oblačnost takhle pěkně tvoří, teče přesto. Tohoto je zrovna fénová oblačnost, kdy z jedné strany ten vzduch vytéká nahoru, kondenzuje a z druhé strany padá dolů, rozpouští se, vytváří takovou pěknou čepici. Tady svítí sluníčko, ale hory mají takovou přikrývku. Teď máme tady bouřky, tři stádia vývoje. Kupovité stádium, to je, když to začíná ráno kolem 80. hodiny, najednou se začíná dělat pěkný mrak, rychle roste. Zažil jsem to v Příbrami na letišti. Skutečně v ráno kolem 9. hodiny se začaly dělat mraky směrem na Orlickou přehradu, to je 10 km od letiště. Začalo to růst a ve 12 hodin z toho byla bouřka, která postupovala potom na Benešov a na Vlašim. Tak jsme tam ty kluky telefonicky varovali, že tam jde silná bouřka. Všechno uklidili a pak nám děkovali, protože to přišlo tak rychle, že to ani nečekali. Takže to je stádium kupovité, maximálního vývoje, kdy tam ještě je nějaká konvekce nahoru, ale už z toho padají srážky v závětří dolů. Tady je ten gas front, se tady tvoří. A potom stádium rozpadu, kdy už z toho jenom vypadává studený vzduch a srážky, mrak se rozpadne na několik pater a je konec. Tak to vypadá teda ten kumulonimbus v tom maximálním stádiu vývoje, kdy tady staje ten teplý vzduch a tady je ta gas fronta, jo? to čelo nárazovitého větru. A nebo v případě frontálních bouřek, které jsou vedle sebe, ta hůlava. Tak, tady máme v průřez takovou jednou buňkou, bouřkou, protože bouřky máme buď jednobuněčné, nebo vícebuněčné jsou monocely, multicely a tohoto je supercela. To je bouřka, která má jednu jedinou buňku, ale ten centr té bouřky je vlastně taková malá cyklona. Občas se tomu říká mezocyklona. Uprostřed je totiž kolem té osy, té bouřky toho centru, je sestupný proud a kolem něho je potom vzestupný proud. Tady je to zázorně o to proudění několika čarami. Jde o to, že totiž tady v tohoto případě, kdy tady je ten teplý vzduch stoupá nahoru, tak tam je nižší tlak a je to hodně na malém prostoru a ten bouřkový mrak se roztočí. A tím, jak se roztočí, tak v té cirkulaci ještě o středivou silou ten tlak se tam ještě sníží a vznikne potom tady takové zdivo, nebo jak se to dá povědět, a pod ním se potom vytvoří tromba, která když dopadne až na zem, tak je z toho tornádo. Takže to je toto. U nás ty bouřky jsou, mají průměr nějakých takových, ty tornáda u nás nějakých desítky, maximálně 100 metrů, ale v té Americe tam ty tornáda mají stovky až 300 metrů průměr a ty, když jdou, tak luxují všechno, co pod sebou mají. Tam se může stát, že tam, kde mají město ze širokou ulici a jde to ve směru té ulice, že tu půlku města vedle té ulice úplně zlikviduje a ta druhá půlka má rozbitá si celokna všechno, ale tam to je dobře. Ono totiž jde o to, že když takové tornádo podařilo se, já nevím, jestli jste viděli, já jsem o tom viděl film pěkný, Lovci tornád se to jmenovalo. Byl to teda taky americký film. Tak tam bylo to, že oni vozili takové nějaké ty hodně těžké sondy, které zavrtávaly do země a byly tam fotoaparáty, měřiče tlaku vzduchu a já nevím, co všechno možného. Byly s tím velký problémy, protože jim to samozřejmě ty tornáda brali taky, ale pak se jim dvě nebo tři sondy podařilo umístit tak, že přes ně přešlo to oko.
A oni zjistili, že pokles tlaku je až o 100 hektopaskalů. Mezi tím okrajem toho tornáda a v centru toho tornáda, v tom oku. A lidé, kteří přežili ty tornáda slabších rozměrů a šlo to přes ně, tak opravdu říkali, že viděli do toho mraku. Že, takže opravdu to není žádná legrace. Takhle potom vypadá ten mrak, když se na ně díváme z toho, ten bouřkový mrak, to je ta kovadlina, která je z dálky vidět. Když je vidět ta kovadlina, tak ten mrak je od nás nějakých 30 až 50 km daleko. Takhle to vypadá na těch družicových snímcích, kdy tady máme, vlastně vidíte několik těch buněk, čili je to multicela, ale už je to prakticky přes celou republiku. Supercely tady máme opravdu velice zřídka a málo kdy. Takhle to potom, ještě jo, tak to byly ty bouřky. Teď ta nebezpečné výprolety ve středních velkých výškách, tak to jsme si teďka říkali, ale pojďme se podívat na tu vulkanickou činnost a na ty tropické cyklony. Takhle vypadá vulkanická činnost. Proč je pro letání nebezpečná? Protože tenhle ten popílek má tu nepěknou vlastnost, že když ho to letadlo nasaje do motoru, tak tím, že je v těch motorech vyšší teplota, tak on jako kdyby roztaje. Ale potom, když vychází ven, tak vzhledem k tomu, že tam prudce rychle klesá tlak vzduchu z toho motoru, v tom motoru z té polovací komory, tak on tam velice rychle stuhne, stvrdne. A ten motor vlastně jako kdyby zabalí, zavaří, prostě ho zlikviduje. Dlouho trvá, pokud ten motor je docela teplý, než se to uvolní, když odtamtud vyletí z toho do toho prostředí, aby ty motory třeba nahodili. Jednou se to povedlo, bylo to čtyřmotorové letadlo, přistáli nakonec na jeden motor, kdy to nakonec dobře dopadlo. Ale co je ještě horší, tenhle ten popelík je strašně abrazivní. Letadlo, když proletí tímhletím popelem vulkanickým, tak ho to doslova obrousí. Stalo se, že přistávalo to letadlo, byla to taky karavela, byl to KLM a letěli do Palerma na Sicílii, kde zrovna Etna dýchala ten svůj popel, ten mrak. A oni šli na přistání, oni je varovali, že tam je ten sopečný vak. Oni říkali, vy to vidíme, ale je skrz ně vidět dolů, tak my provedeme normálně přistání. No, provedli měli kliku, protože když proletěli tím sopečným popelem, tak neviděli. Naštěstí ale, jak proudí vzduch okolo těch okýnek, jak tam jsou takový ty, já nevím, jak bych to řekl, ty rámy těch okýnek, tak těsně kolem těch rámů, jak ten proudí těch vzduch, tak tam vidět bylo. Tak jeden pilot přilepený na okýnka těch rámů říká tomu druhému pilotovi, jak má přistát, takže přistali. Přistáli, ale potom, když přišli technici, tak ty motory museli vyměnit, ty prostě nebyly použití. Takže to je sopečná činnost. Takže na tu jsou dvě centra, jedno je v Paříži, druhé v Londýně a vydávají na sopečnou činnost, dávají výstrahy tady pro tu naši oblast. Co tornáda, tropické cyklony. Vidíte, tropické cyklony tady na severní polokouli, nejtypičtější, nám nejbliž, vznikají v oblasti Azorských ostrovů. Podmínka pro to, aby vznikla tropická cyklona je ta, aby v místě vzniku byla teplota vody aspoň 27 stupňů a hloubka té vody, té teplé vody byla aspoň 15 metrů. V takovém případě vzduch nad tou vodou se velice rychle prohřívá a tím, že tam sebou nese energii, teda myslím vlhkost, tak tím, jak ta vlhkost tam potom kondenzuje, tak se uvolňuje další teplo, tím pádem tam vzniká veliký rozdíl v teplech a začíná z toho tropická deprese. Po tropické depresi potom následuje už rotace a rozvíří se to a vzniká tropická bouře. A z tropické bouře, pokud jsou tam ty podmínky stále vynikající, tak potom může vzniknout tropický cyklon, který potom vypadá takto. Uprostřed, díky té divoké rotaci, na severní polouku je to vždycky proti ručičkám hodinu na jižní obráceně, to je dano koriolisovou silou, tak tady v tom se potom vytvoří takovéto oko. Je to opravdu pohled jak do pekla, protože to oko má v průměru 25 až 30 km a tam je klid, tam je vítr 10-metrový slaboučky a jedna hlava čistá obloha. Lidé, kteří to přežili, tak říkali v Dominikánské republice a podobně, že místním říkali, že tyhle ty bouřky, co chodí, že chodí dvakrát. Jednou, že přijdou tam z té strany a potom přijdou z této strany. Tak bude to logické. Když takhle postupuje přes nějaké místo, má těch 25-30 km průměr, tak když jde tady odsud, tak tady mu fouká vítr ze severu, přejde to a pak přijde vítr z jihu. Ale to je díky tomu, že to takto rotuje a ten cyklon postupuje. Takže ona nepřijde dvakrát, on přijde, to je jeden a ten samý cyklon, to víme my, ale místní lidi, domorodci, co tam jsou, tak říkali jednoznačně, oni to vědí, jsou na to připraveni. Tak to jsou tropické cyklony. Samozřejmě výška těch tropických cyklon je různá v zimě kolem, to znamená na té jižní polokouli, protože v zimě se to nevyskytuje, myslím, ta sezona tropických cyklonů je od července do října.
Takže v Americe teďka nějak končí. Vlastně teďka víte, že tam teďka měli jeden docela pěkný hurikán, jak se má Matthew, tusím, tak nějak. Takže ten je docela pěkný. Já jsem viděl snímek z té družice, ze zhora, tak tam, když se do toho díváte, vidíte až na zem. Jo? A je to 8 km vysoká díra. Výzkumy se dělají, Kubánci tam lítají s IL-18, Američané tam lítali kdysi se Super Constellation, týká s Herkulesem. Dělá se to tak, že se to nadletí do těch velkých výšek nad ten, přiletí do toho nad to oko, tam sklesají, provadějí tam měření, pak zase vystoupají a přistanou. No, jsou to trošku takový hazardéři, ale jednou se to pokusili proletět a byl to tropický cyklon prvního stupně, ne pátého, tam to by se neodvážili. První stupeň to je rychlost větru do 130 km hodině. A pichli si tu stěnu. Říkali, jednou to zkusíme proletět, byl to Super Constellation. A když přistáli, tak neměli, on ty měl tři směrové plochy, tak tu jednu neměli vůbec. Na druhé jim plandala směrovka, třetí to vydržela. Kus výškovky ulomený, křídla potrhané, prostě přistáli, letadlo zlikvidované. Ale proletěli, změřili a říkali, že už by to viskrát nechtěli v životě zažít. A byl to první stupeň. Takže je to tak, že měřit se to dá, ale musí se letět z vrchu tam a pak zase vyletět odtamtud pryč. Tak, kontrakt nebo chemtrakt. Slyšeli jste něco o tom, o této velké diskuzi světové? Tak já vám povím, jak to vzniklo, abyste věděli. Když si dva studenti neměli co dělat, a všimli si, že jednou jsou ty stopy na tom nebi zůstávají a podruhé tam nezůstávají. A tak napsali, že teď se teda podívejte na oblohu, kde se díváte, tak pokud tam uvidíte stopy po letadlech, co se nerozpouštějí, tak to jsou chemické stopy a oni nás ty farmaceutické firmy takhle kropí, aby z toho měli potom, až my budeme nemocní, aby z toho měli peníze. Byla to recese studentská, ale oni se toho ujali lidi, kteří tomu absolutně nerozumí a dneska je z toho fenomén. Dneska vám dokonce ukazují letadla, máme tajné snímky letadla, kde uvidíte to zařízení, kterýma nás tady kropí. No, kdyby to bylo tajné, tak to nikdy v životě do rukou nedostanou. Další věc, je to letadlo, tam bylo otevřený tu záď a tam byla ta obsluha, kdy vypouštěli. Oni totiž ty snímky, které získali, tak to bylo ze 60. let, kdy se dělali pokusy s tím, že se injektovala oblačnost, kde byl náběh na kroupy, aby ty kroupy rozpustila a spadl z toho déšť. Dával se tam jody stříbrny do toho. A to se dělalo z těch letadel, že se tam prostě jody stříkali. Různými způsoby zkoušeli to i raketama, vším možným, dělostřelecký, granáty a nesvětsko možného. Malý účinek. I když teda při olympiádě v Číně, v Pekingu s tím měli docela úspěch Číňani. Jo? To zase musím Číňanům uznat. Tam lítalo těch letadel spoustu a opravdu to injektovali a docela jim to nějak pomohlo. Ale nikdo si na těch snímcích totiž nevšim a neví, že ty kondenzační stopy se děje hlavně ve výškách pod tropopauzou, což jsou výšky 10 až 12 km. A ten člověk, který tam byla ta obsluha, tak tam seděl v normální kombinéze bez výškové mapy, masky teda, a bez rukavic. No to tam nemohl být, i v těch výškách je minus 50 stupňů. A už vůbec ne, otevřená ta, že by neměl výškový oděv. Teď by se tam uvařila krev, tam je totiž tlak zhruba 16 hektopaskalů a to tělo lidské by to nevydrželo. Prostě jsou to nesmysly. Ono totiž, kde se tvoří tyhle ty kondenzační sledy? Samozřejmě palivo, jako každé jiné palivo, obsahuje kromě jiného taky kyslík a vodík. Samozřejmě ještě další jiné látky. Přitom kerosin je jeden z nejčistších paliv a nejmenší dodavatel oxidu uhličitého vzduchu. Auta jsou na tom podstatně hůř, jsou daleko horší znečišťovatel než letadla. Skutečně jo. A nikdo si nedovolí pustit do vzduchu letadlo, že by v tom palivu něco bylo, co by dělalo tyhle ty stopy. Ono je to totiž tak, že když jde teplý vzduch, tak teplý vzduch jde se sebou vlhkost. A když je té vlhkosti v tom vzduchu hodně, tak když potom vyletí z toho letadla ten spálený plyn, no je tam totiž tak, že on tam jde pod velkým tlakem. Když vyletí z toho motoru ven, tak samozřejmě princip akce reakce letadlo letí na to, že ty spálené plyny vyletí ven. Ale ty spálené plyny jsou v takový malý objem a velký tlak. A když vyletí z toho motoru ven, tak se velmi rychle rozpínají. A tady naprosto přesně funguje termodynamika. Když se nějaký objem rozpíná, rychle rozpíná, klesá v něm tlak, tak v něm musí prudce klesat teplota. Klesá v něm teplota a když je klesá teplota, tak vodní pára obsažená v tom, protože kyslík vody, když hoří, tak vzniká vodní pára. To víme ještě z chemie ze základky, že? Tak ta vodní pára kondenzuje, ale protože je potřeba, aby to nejdřív se ochladilo, tak proto se ty sledy dělají až daleko za letadlem. A teďka, když tam je studený, čistý studený vzduch, kde je malá vlhkost, tak ty kondenzační sledy, to si všimněte, kolikrát mizí stejně rychle, jak letí to letadlo. Ale když je ten vzduch vlhký, teplý,
tak těkuji na vaši sledy, protože tam je vysoká vlhkost, se nemají kam rozpustit. Je to jednoduchá facka. A poslední věc, která je, protože to měli na to důkazy. Máme tady paní z Ameriky, farmářku, která už přestala farmařit, protože jí porad hyne dobytek, protože na ní pouštějí tam ty jedy z těch letadel, tak začala ty jedy měřit. A dělala to tak, aby ji nikdo nepodezřila, že něco dělá. Ne to, tak to tam dala v noci. Vidí, že letadla lítají, jsou tam ty sledy, dala tam ty sklenice, druhý den ty sklenice vzala, odeslala je na rozbor, samozřejmě tam našla jedy, které by pouštěly ty letadla. Z výšky 12 kilometrů. Kolik je tam toho proudění? Viděli jsme to na té jedné mapce letecké, jak je tam rychlý vítr, kam až ty stopy zanese. Jak ji to mohlo napadat do těch sklenic? 12 kilometrů. Nehledě na to, že tam byl v těch vrstách určitě několikrát střih větru. No, zkrátka dobře, víte co, my s tím máme na tom u nás na fyzice a atmosféry s tím máme hodně problémů. Kolegyně docentka Řezáčová dokonce někde nějaký článek se pisovala, pak byla i v televizi. Naprosto bez toho, bez odezvy, naopak odezva absolutně negativní, protože tihleti zastánci, tihleti chemtrails, tak říkali, a vy jste tam v tom vzduchu, v těch chemtrails byli, že tvrdíte, že to je nezávadný. Prostě je nepřesvědčíte. A dva studenti to zavinili, jo? Recesisti. Takže máme teďka aspoň co dělat. Takže to jsou chemtrails nebo contrails. Takže to jsou tyhle jevy. No co k tomu dodat? Já jsem teda takto na konci toho svého povídání. No ani jsem vás zadržel hodinu a půl. Možná jsem to vzal trošku hákem v tom případě, jestli vám to nevadí, máme půl hodinky na to, abyste se ptali. Vy ne, vy až po, protože to tady budeme ještě dlouho, ale ptejte se vy ostatní z toho, co jsem vám pověděl, jestli vás to něco utkvělo, nebo jestli vás něco zaujalo. Samozřejmě jsou i příznivé předpovědi, pochopitelně. Ono je to totiž u toho letectva tak, že každý část teda toho letu, to znamená pilot, letadlo, letiště, má svoje nějaké omezení. Jsou letiště, která mají svá omezení, proto jsou rozděleni do kategorií první, druhá, třetí. Třetí kategorie je nejvyšší, tam se dá dokonce za příznivých podmínek, respektive ne ani tak příznivých, ale když je vybaveno opravdu skutečně, tak má být podle toho předpisu, tak tam mohou přistávat letadla takzvaně 0-0, to znamená nevidí dopředu a je mraky na zemi. Jo? Ostatní kategorie samozřejmě mají svá omezení, která se musí dodržovat. Svá omezení mají rovněž letadla. To letadlo musí být na tato omezení nějakým způsobem připraveno, čili musí být vybaveno technicky, přístroji, aby mohlo tohoto omezení přistát. Jinak musí dodržet to, co na tom letiště dáno. A letiště má také svá omezení, kde má takzvané omezení na oblačnost, omezení na směr a rychlost větru, hlavně příboční větru kvůli turbulenci, kvůli střihu větru a samozřejmě na dohlednost. Takže všechna tahle ta tři omezení, říká se tomu minima letiště, minima letadla a minima pilota, musí spolu hrát. Jestliže dohromady hrají a ten pilot, ten kapitán to ví a ví, jak je vyškolený, má to napsané v tom svém zápisníku, tak podle toho se rozhodne, jestli poletí nebo ne. A tím pádem může nastat to, mám letět do Helsink a v Helsinkách je zatím taková situace, já tam nemůžu teďka přistát, zavolat na to plánovací oddělení a pak se vám ozve na tom letišti z toho rozhlasu, oznamujeme, že let linky OK 2627 do Helsink, plánovaný na 10.30, bude o hodinu odložen vzhledem k nepříznivému počasí na letišti v Helsinkách v době, předpokládané době přistání. Další informace vám podáme za půl hodiny. Takže lidi se naštvou, jdou do hospody, zaplatí si 140 Kč za pivo, za Plzeň, dají si guláš za 600 a jsou ještě víc naštvaní a čekají teda půl hodiny na to, až zase budou moct letět. Že takhle nějak to chodí, pak ten pilot řekne nám, že je všechno v pořádku, tak se potom ozve, vyzýváme cestující linky 2627 do Helsink, aby se dostavili k odbavení na gate D například, nebo takového, na výstup Dčko a připravili se pro nástup do letadla. Takhle to nějak vypadá, takhle nějak to hlášení chodí. Nakonec určitě se předpokládám současně, že by všichni někam cestovali, takže víte, jak to na tom letišti chodí, ale aspoň víte, co všechno ti piloti vepředu, ti dva, co tam jsou, musí vědět, musí umět, aby vám potom mohli říct, tak vás tam zavezeme. Určitě se vám stalo, že když jste letěli, žádáme cestující, aby se vrátili na svá místa, připoutali se a nenavštěvovali ani toaletu, protože poletíme v oblasti se zvýšenou turbulencí. Dokud vám nezase ten nápis, připoutejte se, prosím, neopouštějte svá místa. Určitě jste to zažili taky, takže víte, co to je. Je to pěkné, potom, když se děláte z okýnka, pokud máte to štěstí, že jste u křídla a vidíte, jak to křídlo toho letadla takhle plandá. A přitom pak vidíte, když to přistane, tak vidíte, jak tam pod tím chodí pět techniků a křídlo se ani nehne. Jo?
Takže aspoň vidíte, jaké síly té atmosféře jsou. Ode mě je to teda v tuto chvíli všechno. Teď se ptejte teda. Ano? Tak do první. Tak vy. Vy jste tady na začátku říkal, že když je teplo, takže se může jako zvítá. Ano. Tak mě by zajímalo, jestli je nějaká jako univerzální dílka těch rozletových ploch, těch třeba velkých letišť, anebo jestli jsou, dejme tomu, v Dubaji, že kdy mají podstatně větší teploty než u nás, ty rozletové dráhy další. Je to tak? Vy jste si odpověděla sama. Je to opravdu tak. A nejenom to. Ale i letiště vyše položená se stavějí delší. Ano. Já jsem konkrétně vím Kapverdy, to je letiště na ostrovu Sal. Jako se jmenuje to letiště, teďka rychle nevím. Ale vím, že tam je 4-kilometrové letiště, protože ty ostrovy jsou někde na 16. stupni severní šířky, čili v tropech. Tak tam je 4-kilometrová dráha. Jo, protože tam je tak teplý vzduch, a teplý vzduch je řídký, že by neodletěl. Víte, co já vám řeknu jiný příklad. Bylo to jsem složil na rozdíl, bylo to v červenci a tenkrát se lítalo z IL-62, my lítali 18, byly prostě letadla tohoto typu. Boeingy 737, tenkrát už letali taky, ale to byly takové ty, co mají ty rybinovité motory, ty dlouhé. Jo? Takže tyhle ty karavely letaly a čtyřmotorové Boeingy 747, ne. 707, správně, děkuju. 707, to jsou čtyřmotorové, takže tyhle ty letadla. A já si na to spojím jak dnes, protože jsem měl denní služby. Tak den předtím tam přišla posádka, že mají letět do Montrealu, IL-62. A chodil vždycky kapitán s palubním technikem. Tenkrát tam byl palubní technik, to byly 4 motory a obsluha těch 4 motorů byla v podstatě zajímavější než dneska. Dneska sedí 2 piloti vepředu a všechno dělají trojnásobně zajištěné systémy. Jo. Piloti to akorát kontrolují a popřípadě do toho zasáhnou, aby pomohli tomu systému to překonat. Tenkrát tam lítali palubní technici a ptali se, říkali, zítra v 10 hodin dopoledne letíme do Montrealu, jaká bude teplota. Tak jsme říkali, tak zítra v 10 hodin je předpokládaná teplota 19 stupňů. A oni říkali, fajn, proč? No, protože IL-62 bylo letadlo, které to bylo tak akorát, aby do toho Montrealu doletělo na palivo. Čili oni věděli, kolik mají mít cestujících, tudíž počítali, kolik bude bagáže, kolik bude zavazadel. Na základě toho si spočetli, kolik budou potřebovat paliva. Tím pádem získali v celkovou hmotnost toho letadla, to je ten launcher, a k tomu potom si vypočetli, kolik můžou vzít ostatního nákladu. Jo? Čili doložit to letadlo, aby doletělo do toho Montrealu. No, druhý den, co se nestalo, let byl odložen o půl hodiny. Pak znovu o půl hodiny a ta teplota, bylo to červenec, z těch 19 stupňů lezla nahoru. Z nějakého prostého, to jsme se teďka nedozvěděli proč, ale ten let byl neustále odkládaný až do 2 hodiny odpoledne. A to už bylo zlé, protože už kolem 1 hodiny tam byla cisterna, která začala odsávat palivo, protože věděli, že už nemůžou vyndat náklad, nemůžou vyndat cestující a musí odletět na méně paliva, takže přeskočí do Bruselu, tam přistanou do tanku a teprve potom poletí přes moře. Opravdu ve 2 hodiny odpoledne startovali a to tak, že už ten kapitán se jmenoval. Je teď, začíná to písmo na U, ale to už je jedno, ono to bylo někdy v roce 81 nebo tak nějak, na tom nezáleží. Zkrátka dobře, že už teda letět musí. Takže nahodil na pojíždění totiž, na vyčkávací s tou 62 se jezdilo na 2 motory. Ono bylo docela teplo, tak aby se to zbytečně nezahřívalo, protože se špatně chladí ty motory, tak se jede na 2 motory, na start a se během té cesty, kdy už dojíždí na to vyčkávací pole, na ten vyčkávací pás, tak tam zastavil a nahodil další ty motory, udělal motorovou zkoušku, šel na dráhu, startoval. Teď už teda pojížděl na všechny 4 motory na brzdách, aby spálil co nejvíc paliva. Doletěl na dráhu 3.1, tenkrát ona je teďka, myslím, 3.0, teď to změnili tím kvůli magnetickému polu, tak to posunuli, ale na tu dráhu 3.1, to znamená, že za sebou měli ten letohrádek Hvězda, ale úplně až na samý konec, na koneček, tam to zastavili na brzdy plný plyn a teďka čekali na maximální výkon motoru, uvolnili to a odstartovali v ty 2 hodiny odpoledne. A já jsem tenkrát byl na té druhé straně 400 metrů od téhleté dráhy na pozorovatelně počasí. Takže jsem to měl jak na tom. My jsme tam, samozřejmě to, tam člověk vidí, jak krásně tenhle starty. Oni jedou po všech třech bodech, myslím, ten hlavní podvozek, pak se zdvihne příďák, jedou po hlavním kole a když má dostatečně, tak se ho pěkně odlepí a potom začne stoupat. Teď jede ta 62, ale už byl za polovičko dráhy a pořád na třech bodech. A jsme říkali, to je nějaký divný. A když projel kolem nás, a to už byl před koncem dráhy asi 250 metrů a pořád na třech bodech, tak jsme říkali, tak to asi dobře nedopadne. On to nakonec, to letadlo takzvaně urval z té dráhy
aby odletěl, a protože to bylo v červenci a to předpolí bylo zorané, měkké, protože to je kvůli tomu, kdyby někomu se nepodařilo dobrzy letadlo na dráze, tak vědět do toho měkkého, tam se zaboří, přijde o podvozek a letadlo zůstane. Tak v tomto případě teda to takzvaně urval a jak letěl nízko nad tím polem, ty motory čtyři, jak padaly do toho, tak jsme tak najednou hnědý vír a neviděli jsme nic, jsme slyšeli rachot. A teď jsme jenom čekali, jestli za ním uvidíme černý mrak. Neviděli. Až to všechno opadlo, tak jsme viděli, jak se plazí nad Kladnem. A tenkrát, protože letěli přes tu dřinovskou ocelárnu, tak to byl takový racho, že i oceláři vyběhali ven, co se děje, si není zemětřesení a viděli nad hlavama letadlo. Ostartoval, přistál v tom Bruselu, musel přistát, protože ztratil pozici na let přes Atlantik, tam je 5 tras a ta trasa byla naplánovaná, o tu přišel, přistál v Bruselu, doplnil palivo a musel počkat, až se uvolní pro něho místa už jako náhradní a pak teprve odletěl do toho New Yorku. Ono, víte co, o tom by se dalo podívat strašná spousta na ty teploty. Já vám řeknu horší případ ze sportovního letání. To bylo tenkrát Československá republika, byl svazar a bylo to na Sijači, kde se mladý kluk přeškolil na Z-43. Víte, o čem povídám, že jo? Čtyřmístný, dá se povědět tenkrát turistický letoun. Na Z-43 motor, šestimotorový Walter, pěkné letadlo. A od samé radosti, že je přeškolený, tak si pozval další 4 kamarády, 2 páry, 2 děvčata, 2 kluky, a že poletí po slovenském ráji. A aby jim to vydrželo, tak naplnili až po špunty palivo i náhradní bandy na konci křídel. První věc, byla vysoká teplota. Letadlo naplněno až po špunty a měl tam 5 cestujících. I se sebou. Pilot vedle a vzadu letěli další 3. Ostartovali na Sijači proti kopci. Jak jsem vám tam ukázal to údolní proudění, tak ve dne tam sice fouká nějaké vítr proti, ale slaboučky, protože tam je to údolní proudění z boku hlavně. Tam je ta cirkulace vertikální, ale protisměr byl strašně slabý. On toho správně využil, ten protivítr, jenomže jak byl přetížené letadlo a teplota 27 stupňů, tak mu to nestoupalo. A když byl těsně před hřebenem, který měl přeletět a viděl, že už ho nepřeletí, tak teďka kluci více, o čem teďka mluvím, prostě chtěl uhnout, ale bál se udělat normální zatáčku, tak si tam dal plnou levou nohu. Co udělal? Vývrtku. A jak tam byl nad těma stromama, tak tam šel do toho lesa a bylo hotovo. 5 lidí bylo pryč. Vysoká teplota vzduchu. A nemusí chodit daleko, loni nebo předloni na Příbrami, to jsem tam ale u toho nebyl, startovali s vlekem, s Blaníkem ve dvojím, s 205. No a bohužel, kdyby startovali z konce, tak jak měli, tam je dráha využitelná 1480 metrů. Oni startovali ze prostředka ze 700 metrů, přehřátá dráha, z betonu startovali, ne z trávníků, z betonu. A jak startovali, tak to neutrh. Ten v tom větroni viděl, že je zle, že už to neutrhnul, ale měl dostatečnou rychlost na to, že se vypnul, vybočil a přistál do pole, jenomže ten vlekař tím, jak ten mu vypnul, tak ten šel do pole. No, naštěstí pilotovi se nestalo nic, ale 205, která měla 200 hodin do konce života, skončila. Jo, takže to jsou příklady vysoké teploty. Ještě takhle, Petr, prosím. Ten kluk na Slovensku s tou 340 chtěl točit levou nebo levou? V tom 143, levou točil. Nevím, protože on tam, jak měl ten kopec proti, jak tam měl ten svah proti, tak protože seděl na levém sedadle, tak točil levou zatáčku. No to je jedno. Samozřejmě říkali, že motor špatný výkon, nebo to. Ne, motor byl dobrý, tomu nic nebylo. Ten šel na expertizu a pak, když se dělal rozbor, tak se přišlo na to, že to bylo vlastně přetížený. Jo. No nic, těch věcí je strašná spousta. Já bych těch příkladů mohl povídat, ale to je škoda, protože většinou to jsou nehody. Zapříčiněné právě díky podcenění počasí. Takže kluci, když jste tady takhle, prosím vás, nepodceňujte počasí, protože lítáme pro radost a ne proto, abychom měli stresy. A vám všem ostatním teda příjemné lety do zahraničí, na dovolenou a podobně, tak aspoň vidíte, co všechno ten pilot musí dělat, proto aby vás bezpečně dopravil tam, kam vy chcete, abyste měli příjemnou dovolenou. Tak to je všechno, vám děkuji za pozornost a někdy jindy zase. No. A vám teda, já vám to nabízím, řekněte se, domluvte se, udělám vám zimní školení. Připravte si, z čeho to chcete a tam to můžeme všechno podrobně rozebrat. Všecko. No tak. Děkuju.